Krásný dobrý den, je tady další Foodcast. Dneska to bude s hostem, který ale dorazí za pár desítek minut. Nejdřív si dám výkop já, David Sobišek, můj tradiční kolega Kuba Podaný. Kuba, čau. Ahoj Davide, kdo přijde? Přijde muž mnoha tváří. Já bych řekl, že v této situaci už spíš bavič. Účastník posledního Survivoru. Mercedes. Brněnský Patriot a myslím si, že už lidi jsou na stopě, kteří třeba nevěděli fotku. Před tím letím dílem, tady tou epizodou, bude to náš bývalý kolega ze studia Auto TV Sport, Petr Švancara. Jako cestu by se najít měl, ve Fortně už byl mnohokrát, možná i víckrát, než my, no to asi ne. To, to ne, ne, to ne. Ale takhle věřím, že přijde, že jo, no, teďka jsme ještě na váškách trošku. Ne, dorazí. Jo. jo. On Super. Snad. No. Těším se na dnešní epizodu, zase se toho o víkendu stalo spoustu, spoustu se toho taky stalo v týdnu a tam právě teďko zamíříme, jdeme na aktuality tak, jak už jsme zvyklí, nejdřív aktualita z kopce, po květnové valné hromadě fotbalové asociace má být definitivně rozhodnuto o tom, co bude s pozemky na Pražském Strahově, kde stojí chátrající a od Loňská zcela oseřelý stadion Evžana Rošického. Fačeronově vypsala na využití areálu mezinárodní tender. Uchazeči se mohou hlásit do letošního dubna, kdy proběhne vyhodnocení soutěže. Dlouhodobý zájem deklaruje Sparta která hodlá na kopci nad hlavním městem postavit novou arénu a přestěhovat se tam z letné. Sparta máme, myslím, nějakou vizi po roku 2030, 2031, že by to bylo jako reálný a proveditelný. Uvidíme, každopádně ten tender je otevřený, může se tam přihlásit kdokoliv, já doufám, že to vyhraje ta nejlepší možná nabídka a nebránil by se teda Národnímu stadionu, i kdyby tam měla hrát Sparta, je to vlastně jako úplně jedno, hlavně to už zbořte a ta situace vyřeší a může z toho profitovat český sport, a chodíme tam rádi fandit. A metro bych tam postavil teda. Určitě to bude chtít asi posílit i MHDčko, ale pro Spartu to asi dává jako jednoznačný smysl, protože dole pod kopcem je tréninkový centrum, nahoře by měli stadion, ta dostupnost by se taky asi za těch pár let vylepšila. Dává mi to jako velký smysl a myslím si, že Sparta bude fakt jakož hlavním kandidátem na to, aby to získala pro sebe a vyšvihla tam stadion pro nějakých 35 tisíc lidí. I třeba se střechou, by bylo taky fajn. Myslím si, jako že všude se střechou, tak. všude se střechou, i na celém hřištěm, aby byla střecha, ale myslím si, že to může využít nejen jako samozřejmě fotbalový klub, národák, ale může tam být spoustu krásných koncertů. A když... jsem se bál, že řekneš. Ne. Víš, co? A je tam ještě. Ovál. Atletická dráha? Ne, ne, no, ne, ne, ne. Neblázní. Tak jsem se trošku. Sta stačí nám postavit takovýhle stadion jo? A, a dobrý. teď už stavme stadiony bez atletické dráhy. A... a i v Ostravě už jsem slyšel, že mají podobné choutky. <coughs> je to tak, je to tak. Je tam nějaká studie, že jo? Jak to vypadá na bazalech? Jestli to podloží zvládne nebo nezvládne? Jestli se tam dokážou vměstnat s novým stadionem? Uh, není to jenom o stadionu, je to i o, o parkovacích plochách a dalších jako x expertech, který se do toho musí propsat a prokreslit, takže je to na architektech, jak to nakreslej. A doufám, že nám tady vyrostou v republice další nový krásní stadiony a že to bude jenom vzkvétat. Ale Český kluby, sport. kluby se prodávají, je o ně zájem. Stadiony se staví. Stadiony je. se staví, je skvělý. No? Doufám, a že to jako bude fungovat. No? Jo, jo. A hráči se prodávají, ale i kupují. Tak, tak. Takže je pro tebe Sparta největším kandidátem na to, že to vyhraje? Jo, a jak jsem se bavil už dřív i s Tomášem Křidou, tak je vidět, že ten zájem tam mají obrovské a to deklarují samozřejmě i v médiích. Ale letná samozřejmě je ikonická pro Spartu, ale ten čas nezastavíš? i vlastně tím směrem, kterým oni chtějí jít a co chtějí pro ty své fundy dělat dál, tak ten nový nějak jednoduše potřebují. A tohle, jak si sám řekl, je pro ně ideální varianta v tom, že vedle je to tréninkový centrum, tam má samozřejmě zázemí i Ačko, kde teďka udělali nedávno to další patro, vlastně, aby tam měli veškerý servis a komfort. Takže za mě je hlavní adept a uvidíme, co z toho vyleze. Vrátíme se i k dohrávkám 17. kola Fortuna Ligy i 18. V úterý se hrál duel paní pozeň 0 -1 ve středu z Línslávia 1-1 a dohrávka 18. kola Karviná Pardubice 0-3. Začnu v úterý, byl jsem přítomen, byl jsem se tam podívat, hele, dobrý zápas, super tempo. Bavilo mě to, byl jsem akorát kyselý, že nepadlo víc gólů, protože jejich diváci měli vidět jednoznačně víc, a to jak do jedné, tak i do druhé sítě. Nakonec aspoň jedna pro nezaujatýho diváka dalí Kadu v 90. minutě. Už to vypadalo, že si oba dva týmy rozdělili po bodu. Kadu to zasek. Fantasticky kopnutý na zdadní tyč. Mamotí práci ještě odvedl Tomáš Chory, který šel do toho míče, podstoupil tam souboj s bekem, ale balon propadnul, brankář letáček na něj nedosáhnul, takže od Kadu a výborně kopnutý, zahraný, přesně takhle to chtějí trenéři. Kdyby tam nešel chorý, tak to má back na noze, možná to odmázne, nebo by to brankář chytil, protože by nemusel úplně kalkulovat s nějakou tečí od chorýho, takže velký podíl i to chorýho. A baníků mi po tom zápase bylo jako trochu líto, protože tam nechali všechno, odmakali to, odjezdili to, bylo tam spoustu kvalitních výkonů, Karel pojezdný, výborný, Everton do toho vletěl. Filip Kubala, zase nepříjemný, i když ne produktivní, nepříjemný, furt v náběhu toho, jako nechceš mít za zadkem, dokáže ti přeskočit, ještě ti dá od cesty něco. No, na druhé straně se mi extrémně líbil Robin Hranáč, strašně moc se mi líbí v posledních zápasech a zaujal mě taky Lukáš Kalvach. Když on zapnul motor ve druhém poločase, tak Plzeň začal hrát. Je to jako fakt strašně důležitý hráč pro Vektorku. A Viktorka byla šťastnější v tom zápase, nebyl to jedno, jednostranný máč, slušela by tomu spíš remíza, ale tak to někdy chodí S ve fotbale. S asi jako Plzeňáci nesouhlasili teda, veď? <laughs> Pan Koubek určitě ne, ale i mi přišlo na hráčích, že byli rádi za tři body, jasně, ale možná i trochu jako někde v koutku duše si mysleli, že měli víc štěstí než rozumu. Hmm. No, tak to je fotbal. To možný kolo nám taky dělá paseku, se týče tady našeho foodcastu, protože samozřejmě máme jasně daný natáčecí den. Sloty. Sloty, což je, což je pondělí a potom samozřejmě, kdy se to vysílá, takže nejde to všechno udělat třeba tak jako ideálně, aby jsme byli schopni i když to vezmu s tím previewčkem to prostě dělat jako se všima faktorama, takže vycházíme z těch informací, které máme. To minulý kolo jsme natypovali docela slušně, ale občas za toho někdo hodí vidle. My se k tomu ještě v review dostaneme. Takže to byl jeden z těch zápasů toho vloženého kola. A co nás tam ještě Davide čekalo dál? No, ve středu se hrál zápas, který měl být asi na jednu bránu. Zlín Slávia. Slávia v případě výhry mohla stáhnout náskok z party na dva bodíky, jenže se nestalo. Slávia plichtila jedna jedna a ve finále ještě mohla být vlastně za tu remízu i, i trochu ráda, protože dohrávalo o deseti. Zlín v těch posledních 10-15 minutách vypracoval dvě, tři zajímavé příležitosti ke skórování. Nakonec z toho byl teda kříž, no a výkon slávy jako velký zklamání, celých 90 minut, nebylo to úplně ono, bylo to pomalý, bez obehrávání, takový sterilní, pravá strana vůbec nefungovala v prvním poločase, čekal jsem tam nějaký změny, ty přišly až ve druhém poločase. Um... Ne, to prostě do ofenzivy strašně málo, už se jsem sice OK, řekneš si tři góly, vypadá to dobře na papíře, ale uh, drhlo to, drhlo to, chybí mi tam nějaká jako lehkost, Jo, terén nebyl určitě optimální, jasně, ale... Vždycky, vždycky je takovýhle terén, ale to jaro, s tím trošičku jako počítá, že to nejspíš přijde a to ta zima ještě nebyla vůbec nějak jako Krutá, extra ostrá, mm. ale jako bohužel, když tady to sluníčko nesvítí, tak jako na ty lampy, sorry, ty týmy prostě prachy nemají. Mm. Nejenom na to je koupit, tak to by se ještě možná někde jako vyškrábnul v tom dlouhodobém hledisku, ale potom i co se týká toho, kolik to v podstatě stojí ten provoz, bohužel no. Jo, ale tam nebyla vlastně ani snaha, mi přišlo jako nějak to jako ťukat, že by to Slávy zastavilo v nějakém jako super fotbale, ne, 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 z vlastní poloviny přišel buď delší balon, nahazený balon do prostoru, ty kombinace tam jako fakt bylo málo a když už tak byla jako extrémně pomalá, když Slávě mohla jít do breaku, tak to hráči šlápli, počkali na zlý, na se sformuje a tento měl ve finále jako jednoduchý v tom, že nemusel lítat se Sláví nějaký jako extra velký bazény, cuknul si, pak přišly centry do připravený obrany, to jako občas ti to klapne, občas ti to taky neklapne a pak je z toho remízka teda. Byly tam takový dvě možná kontroverznější situace, červená karta Jurečka, určitě jsi to viděl, chtěl si asi odstavit Didybu, možná mu to silo po rameni Didiby, každopádně jako jasná červená, tam asi jako není o čem, pak chtěli slavesti penaltu za zákrok na masopusta, který dobíhal do Vápna, a teď mi tady přikivuješ a já se tě jenom zeptám, přikivu, jestli, se nemůže vybavit. jestli si to pamatuju dobře, vzpomeň si na školení od komise rozhodčích. Situace, kdy balon jde do Vápna, dojde tam k nějakému souboji, Už který vem. není o míč, dojde tam k nějakému jako zákroku. Jestli je to na penaltu nebo to není na penaltu, OK, můžeme asi diskutovat, kdyby to bylo písknutý ve hře, možná bych nechtěl, aby do toho rozhodčí sahal, nebylo to písknutý, pro mě to nebylo nějaký jako extra velký zjevný pochybení, ale vracím se k tomu bodu, který jsem chtěl nakousnout na začátku, a to je, že letí teda centr, ten hráč, který postupuje souboj a je v úzovkách faulovaný, ho nemůže zasáhnout, takže říkala komise rozhodčí, že takovýhle penalty už nechce. Já si myslím, že jo. A, a ukazovali asi... nám i klip hmm, uh, že souboj to... Je... s někým, byl, byl to zápas Sparty, to už se nepamatuju přesně ten klik. Bylo tam přišlápnutí, se Slovácké možná, přišlápnutí by špičky, frér se jako skácí na zem, protože to bolí, jasně, ale balon byl 15 metrů ve vzduchu, nikdo by tam nevyskočil, propadlo to a takovýhle penalty vlastně ne. A jako si týho, spomenu... to je trend asi, který chtějí. Jo. No, a, a, asi by to bylo něco jiného, kdyby to byl nějaký samozřejmě jako prasácký zákrok, co uh -huh, uh -huh. se týká spíš jako surovej, uh -huh. ale, ale, takhle si myslím, že tímhle tím trendem uh, se má jít. Podle mě, jako... jo. a Vlastně, když si vybavím ještě ten zákrok na masopusta z brankové kamery, tak já jsem na tom záběru balon neviděl vůbec, Jo, takže tam asi jako fakt nebyl masopust, i kdyby doběhl do malého vápna, tak ho pravděpodobně nemůže zasáhnout, takže takhle se má ta situace, jinak byl to obdobný debit Davida Zimy, nějak teda neosilnil, je na něm znát, že není úplně jako rozehranej, ale ani v těch soubojích s Ikugarem to nebylo úplně ono. V prvním poločase podstupoval hlavně Ogbu, tam byl dominantní. Ale ve druhém David Zima... To byla možná chytrost Ikugara, že šel spíš k Zimovi to zkusit. A tam už Zima nebyl úspěšný A koukal jsem i na nějaký od Michal, Michal Kvasnica, myslím si, že to dával ven. Čtyři hlavičkový souboje a nula vyhraných. Hmm. To je jako hmm. málo na defenzivní zeď. Jo, a Ikugar vypadá zajímavě. A já vlastně, jak, byly ty, jak už jsme několikrát zmiňovali ty nějaký ty ankety teďka před jarem, tak já jsem říkal, že, já už nevím, jak přes ta otázka byla, který tým by mohl jako překvapit, tak já mm -hmm. jsem říkal, že by mohl překvapit Zlín, mm -hmm. ale jakmile jsem to jako řekl a skončilo to natáčení, tak ne, nejsem si tom jako úplně jistý, jo, teďka vím, že si dařilo, dařilo si v tom dalším zápase. Nějak jako cítím, že, ta, že ten tým pod červenkou jako by měl sbírat body spíš, než tomu bylo předtím. A uvidíme, jestli teda budou dál a to, že teďka dokázali obrat Slávy, kdy ten zápas byl samozřejmě hodně zmiňovaný v té přeslávce, i ohledně toho, jako jestli to jsou úplně jasný povinný tuto ví, tři body, a nebo tam může dojít ke ztrátě, tak tady tahle záhada je vyřešena, takže Slávia tam opravdu ztratila a Zlín dokázal favorita potrápit a vzít mu body. Typologie útočníka i Kugar z Línu určitě chyběl. Vysoký borec potřebuje se dostat do tempa, protože na podzim toho moc neodehrál, i proto o víkendu seděl, byl vyšťavený, ale ten jim může jako hodně pomoct v některých fázích zápasu i proti některým soupeřům. A i Kugar dal gól, první ve zlínském dresu proti Slávy, ale po celém to bránění Slávě. Uh, tam mi to jako fakt smrdilo a myslím si, že na to měli podíl úplně všichni, kteří byli na hřišti i za hřištěm, protože to byla standardka, která byla vlastně jako zkrácený roh. Na první tejč, no. No jasně, ale to postavení bylo jako při centru z pole. Tam nebyl žádný brzdič, tam nebylo nic, takže i ku dálnice a jenom si vyskočím a když mě trefí balón, který byl fantasticky zahraný od čelůstky, hmm. jo, tak je potřeba vyzdvihnout tak s tím jako nemůžeš udělat vůbec nic. A pamatuju si, když jsem ještě kupal, tak byla taková ale standardka a brankář val. Bráníme jako roh, z lavičky, bráníme jako roh. Bráníme jako roh. roh, to je o tom že postavení, že? No jak, jak oni mají zaujmout tu zónu a i ty brzdíče a takhle, v podstatě i co se týká jako odražených míček, do kde má stát, jako hodně se přeskupíš u toho, než kdyby to bylo třeba spůlky, kde přece jenom častěji ty pozice jako držíš víc. Tak tady toho zlý zvládnul využít. No. Jo, jo, jo. Další zápas, který se hrál ve středu, Karviná Pardubice 03. Jednoznačná show pro hosty, kteří dělali zápas pod kontrolou. Karvinská defenziva bouchla, pak ještě bouchnul Moses svým nesmyslným zákrokem na červenou kartu, sáně za zádu, za rozhodnutého stavu. To je hloupost, absolutní. No, věřili si, že ten zápas zvládnou. No, je frustrace. Teďka by mít chvilku klidno. Asi určitě a karviná se musí zlepšit. K tomu se ještě dostaneme samozřejmě, ale pardubice možná jako překvapivě hladce vyhráli v Karvině třinul. No povedlo se jim to, měli, v tu chvíli měli ze dvou zápasů 6 bodů, což jako ideální snový start a přesně, jak jsem říkal, že, že Mouzis tam vybouchnul, tak Karvina ten los má těžký a vlastně v tomhle tom, zápase si myslím, že čekali, že se trošku jako bodově vzchopí a když přijde taková letěvka, tak to není pro ně určitě příjemný, jako nabořilo jim to plány stoprocentně. I psychiku. Jo, to je vidět třeba, bych řekl, že jako i z nějaké vyjádření trenéra, že počítal s tím, že právě tady něco uhrajou, ale tak ještě těch zápasů je dost a Pardubice vždycky sympatický, zajímavý výkon, zlatohlávek, daněk, hlavatý. ten ty kluci, když prostě mají den, tak buď pomůžou a anebo hlavně, hlavně herně. A dva týmy, které se tam jako motají celá kolem sebe, no a no, by se z toho vyšly jako suverénní vítěz. Ve čtvrtek se dal Evropský pohár, Evropská liga. Sparta do ní vstoupila na půdě Galatasaru v Istanbul. My jsme v jednom z předchozích dílů říkali, že Sparta určitě má šanci Galatasaray postoupit, potrápit, jakožto velkého favorita tady toho dvojzápasu, alespoň podle bookmakerů. Jo, a prohrála 2-3 a ta prohra má podle mě jako v obrovskou pachuť, protože za stavu 2-2 si mohl ty vyhrát. Jo. to mám otevřený i live sport u toho, ale nehraje se na to samozřejmě, ale XG, Galatasaray 0,96, Sparty 1-7, ty šance byly, naopak soupeř se úplně žádný jako extra tutový gól neměl, ale prostě je vstřel, myslím, že Sparta je samozřejmě hodně z toho Hoška z toho výsledku. Ta hra si myslím, že byla dobrá, ukázal, že se konkurence na evropský schopný. pohár. Jo. Na těžký zápas na turecký půdě, hlukek kráva, to jsem slyšel až do obýváku. famózní výkon. famózní odvážný výkon, co měl Koule a ten výsledek vlastně byl pro Spartu jako krutej. No, je kyselý, no, je kyselý, ale je to první půlka teďka Sparta má možnost samozřejmě odvety domácí prostředí. Budeme držet palce, viděl jsem zase ten žebříček v koeficientu, takže se nám jako bude každý bodík ještě hodit. Když to jde, tak to pojďme podojit co nejvíc a Řekl bych, že ano, ta výchozí pozice Sparty je samozřejmě o něco horší po tom prvním zápase, ale furt to mají ve svých rukách a myslím si, že když přivedou podobný výkon, tak fakt by to mohlo být napínavý až do konce a věřím, že pro Spartu se šťastným koncem. Snad jo, hledám, hledám kurz, uh, Evropská liga, Sparta 2,5-1 zápas, to se vsadit musí, hmm. to je prakticky povinnost. A mám tady i postup, 3,3, ve Fortuně. Minimálně s kámošem asi teda můžeš sadit, no. No, ale to jako patří na tikety. Jasně, Sparta bude oslabená, nějaký hráči nemůžou hrát kvůli disciplinárním problémům, ale. Já i prostě. Hmm. 3,3 na postup? To se musí zkusit. I kdybych měl potom vyhrát něco na pivo málo. <laughs> jo, jo, jo. No tak uvidíme. Já, já jsem ještě byl v úterý sehrál Liga mistrů tím hmm. pádem, tak uh, jsem byl Lipsko, aby... Uh, někdo trošičku kouká na YouTube, pochopil, proč mám na sobě dres. Lipska. Stal se z tebe fanoušek prostě, Lipska. Stal se ze mě taky fanoušek, ale budu říkat, že jsem fanoušek i Realu do jisté míry. Takže ten zápas pro mě byl zajímavý. Real vyhrál 1-0, ale byl tam třeba jeden gol Lipska na začátku zápasu, který mělo prostě mraky šancí. Šeško, ten bude to to mé hetrik, ale když už mu to teda letělo na bránu, tak tam byl výborný brankář Realu. Ten v tom zápase opravdu exceloval a díky tomu Real zvládnul vyhrát, ale byla tam vlastně situace, kdy Lipsko dalo branku a hodně jsme to řešili samozřejmě ve studiu, jestli to bylo podle pravidel, kdy hráč v podstatě zůstal po standardce za brankářem, lehce ho postrčil a spíš bylo o tom, že mu jako bránil v tom pohybu, a Lipsko v tu chvíli dalo branku. Je to krutý, ale já upřímně jsem, když jsem tu situaci viděl a viděl jsem, že to je jako přeskumává VAR, tak jsem si byl jako relativně jistý, že ten gol prostě platit nebude, protože takhle je to nastavený. Podle mě jako Lunin by ten, i kdyby tam ten hráč nebyl, což je pro Lipsko krutější, tak si myslím, že by to stejně neměl protože by se nestihnul takhle rychle přesunout, ale kdyby to ten rozhodčí uznal, tak zase se vždycky dostáváme do toho, jako že jim rozhodčí má hodnotit, kdy, jak moc by ten brankář to mohl chytit, nechytit. No, ty pravidla jsou takhle nastavený pro Lipsko. Bohužel ten první zápas nezvádli, ale jako těch šancí měli mraky. No. Měli mraky, jako Real měl na mále. Hmm. Si Dokážu představit, že i brankář je trochu jako překvapený a vyděšený, kdo zezadu do něj jako drcá. Nepočítáš no, on, si, úplně s někými, jako on extra. si, tu chvíli vlastně poposkočil, aby byl na takových těch jako živých nohách, aby mohl rychle reagovat, protože nebylo úplně jasný, kam ta střela půjde. A vlastně v tu chvíli, jak on si povyskočil, tak ten hráč do něj ani jako nechtěně, on se prostě vracel mimo, mimo vlastně tu offsideovou linii, tak do něj lehce strčil. On udělal, já nevím, pár, desítek centimetrů, jenom jako poposkočil, ale jo, jako podle pravidel bohužel pro Lipsko si myslím, že tam to tak jako mělo být od rozhodčího posouzený. – S týmem Red Bull Lipsko bude spojená i naše soutěžní otázka. V minulém díle jsme slibovali soutěž o naší novou čepici, šiltovku. – Foodcast. – Foodcast, kterou nám vyrobil la firma mm. Fatal Snapback. Děkujeme ještě jednou. Máme je tady na stole. Pro Kdybyste cokoliv, vás cokoliv chtěli chtěli, nějaký podobný šiltovky, tam jdou dělat různý loga, různé barvy i vlastně tady toho jako designu, takže neváhejte Fatal Snapback, nemusí to být vždycky jenom u jednoho kusu, ale jak jsme říkali v minulém díle, tak jsem už viděl právě týmy i třeba mládežníky, který to měli vypadalo to fakt jako cool a dobře, tak si myslím, že by to ty mladý kluky potěšilo, kdybyste chtěli třeba nějakou odměnu za to, že se jim daří a tak. Jsem bolest, ale před zápasem mluvil s Pavlem Hapalem a ten přesně měl na hlavě s logem baníku. Hmm. Hmm. Soutěžní otázka, zní? Uh, mám na sobě dres na Biho protože jsme tehdy hráli s Duklou s nima přímo na stadionu Lipsku Přátelák, takže jsem se u něj vybrečel takže jsem si ho dneska vzal na sebe a otázka bude znít, kam Naby Kejta potom přestoupil. Vlastně z Lipska. Do jakého týmu to bylo? Můžete hlasovat do neděle, dáme do půlnoci a když budete mít kliku a potom projdete losováním, protože věřím, že těch správných typů bude hodně, tak se můžete těšit na tu naši kšeltovku Zatím je to opravdu unikáta premiovka. A ještě, kde se má hlasovat? Dáme všechny platformy nebo jenom jednu? Dáme YouTube. Dáme jenom YouTube. Přesně, tady pod videem reviewčka, nebo když samozřejmě posloucháte na audio platformách, tak mlikněte na náš YouTube a tam pod tímhle aktuálním review můžete hlasovat. Foodcast News, to je moje nová rubrika, ty moc neznáš, já jsem si vymyslel. Měli jsme tu nedávno Luboše Kozla z Liberce, že jo? V týdnu jsem narazil na tweet. Bude se vlastně používat ještě tweet? Já jo. Jo, nebo už je to xík. No, právě. To zní pěkně debilně. No. Takže tweet právě Slovanu. Já, ale oni to mají nějak pojmenovaný, já se nemůžu vzpomenout, ale já bych zůstal u tweetu zatím. No tak, takže tweet na ofiko profilu Slovanu. Hráči A týmu ve čtvrtek opět jeli trénovat na hřiště v Kochánkách u Benátek nad Lízerou. Děkujeme kocháneckému Sokolu za možnost využití jejich areálu. Hele, vím, že je v Liberce zima, že je to složitý, ale máš nějaké ambice, chceš bojovat o top 6, jsi pátý nejproduktivnější v tým ve Fortunaleze, hraješ dobrý fotbal, jsi legový tým a nemáš kde trénovat. Hmm. Pro mě to je takový jako terapie a nedůstojný a vlastně jezdíš trénovat na hřiště T je Sokol Kochánky, který hraje čtvrtou třídu. Zdravím Honzu Chramostu. Tam bydlí, jo, v kuchánkách. Ne, protože si pamatuju, když jsem byl v Jablonci, tak on hrál na telefonu nějakého toho manažera, a? Já už nevím, jak se to přesně jmenovalo, ale když jsem mu do toho parka nakoukl, když to tam mastil třeba před tréninkem nebo po tréninku, když jsme cestovali na zápasy, tak mi tam ukazoval nějakou tabulku a říkám, kochánky, jo. Proč kochánky? No, takový tým tady, takže jo. asi chrám je tam přivítal. Asi jo, no. Ale že je jako i ligový tým, když trénovat na hřiště čtvrt, týmu čtvrtý A třídy, všechna čest, určitě jako hezký gastovodních, ale jak to tam jako může vypadat Teď v únoru, nedokážu si představit. A na tady tom pažitu trénuje ligový tým. Hmm. Asi to bude chtít nějaký investice. Asi to bude chtít nějaký investice, přesně tak. Hyundai Hráč Kola, dostáváme se k tomu podstatnému, co budeme dneska řešit, review 21. kola. Dáme se takový krátký teaser, co nás nejvíc zaujalo, jaký výkon hmm. vykopni, No, mám tam, řeknu nějaký, nějaký své adepty. Nebyla, Rigo. Já bych ještě přihodil Bačkovský. Bačkovský, taky dobrý. A Dedirán, Diuf. Hm. A váhám nejvíc mezi Nebylou. Tak váhej a já řeknu. Jo pro mě to byl Quadri Adiran. Viděl jsem ho live celých 90 minut, respektive 89, než vystřídal. 1 plus jedna. Spoustu soubojů svedl. Náběhu. Výborná technika. Hezky si rozuměl se svýma partiákama, i když toho spolu tolik neodehráli. Čtyři získané míče. 7 driblinků s úspěšností 86%. Fakt na mě zapůsobil. Měl jsem ho za trochu takovýho vypínacího typa, chci hra, hrabat jenom, kdy se mi chce. A tady to vůd makal, vůd jezdil to, výborné jako devítka, šel do náběhu, šel do kombinace, udržel, jako tohle to byl výkon, na kterém se dá stavět. A Pavel Hapa bude mít příjemný starosti, až se vrátí z disciplinárního trestu tanko, jak to vyřeší, jak to poskládá, protože Addirant teda si řekl jako hodně hlasitě o základ, aby to tanko neměl umetený pěkně. Hrál dobře, no. Hrál, hrál famózně, nejdřív to přistavil Rigovi ke střele z dálky. Granát. Granát výborný od Riga a pak kvadry to zkusil sám z pozavápna, jo, měl kliku, ale není ranky, není branky, otřel toho záda krále, balon zapadl, zatrmala a baník vedl zase 2-1, jo, takže fakt jsem byl unešený z výkonu Alderana, nejen jeho, ale jeho jsem si vybral jako Hyundai hráče kola. Hmm. No já nejvíc jsem tam váhal mezi e, Nebylou a mezi, mezi Rigem. No jako to řeknu, mě, Rigo se mi líbil, nechci dávat dva z Baníku, tyjo, zase takhle, aby, aby byly, ale e, Rigo mraky střel, hrozně aktivní. Šest nebo sedm. Jo, jo, baník, baník v tom zápase byl skvělej, ale Jablonec taky pálí, pět-dva, nebyla jedna plus dva a ten center, teď si nepamatuju, na koho to bylo, na, na Tekijašky ho takhle se centruje. Jo? Podíváš se, vidíš tam na zadní tyči fréra, tak mu tam dáš takový lehký bochánek, brankář tam mít nemůže a, a ten tvůj spoluhráč, konkrétně teďka Tekijašky, tu branku dal, tak dobře, tak já dám jeho. teda. No. Takže máš nebylu. Mám nebylu, ať tam zase nespeme Baník, tak často Rigo si myslím, že si bude podávat takovýhle výkony, tak ho zvolíme příště. A myslím si, že u zápasu Volka Baník můžeme zůstat jak jsem říkal, já jsem to nasledovaný, byl jsem tam na stadionu, hele, během prvních 17 minut jsem koukal na baník s otevřenou hubou. Sedm střel, aktivní, e, agresivní, kompaktní, vyústěním z toho byl teda vedoucí gol Tomáše Riga, o kterém už jsme mluvili, pak Bolka srovnala ve 28. Kuba Fulnek se z pozice levýho invertovaného beka dostal na pozici rotovýho útočníka, přihrával mu Kostka, další krajní bek, zvláštní jako postavení vlastně mladoboleslavských při zakládání útoků. No cítil šanci Fulnek, šel tam. Jo. Vyplatilo se. Zakončení i... v pořádku, zakončil, na šítič, ještě trefil housle Bekovi, Juroškovi, myslím, který se s ním chytal. A tohle to atypické zakládání útoku Mladé Boleslavy si myslím, že může udělat pěknou paseku při defenzivě, než to pořádně jako načteš, protože vlastně krajní beci se vysunou až na linii hrotového útočníka a pak tam přijde právě komunikace. Buď s ním půjde to křídlo, který by ale padlo hrozně nízko a nejsou to úplně psi obrenáři, a nebo si to předáš s krajním bekem a tam v době toho předání taky ti může někdo odskočit a uvolní se, a pak už to nechytneš. A bolka má jednoznačně a jednoduše 40 metrů. Možná trochu s tím z kraje zápasu se baník pral, pak to ale vymysleli a bolka až na ten gol si nevybavím nějakou velkou tutovku, velkou šanci. Od tý 30. to srovnání na 1-1 se to malinko uklidnilo, pak přišla rána a tedy rána, chvilku na to rozehraný roh v nastaveným čase Mladá Boleslav, Špatně, sebraný balón, rychlej break, mohlo tam podle mě dvakrát dojít k přerušení, nestalo se, pak táhl balón David Buchta, míce mu rozkákal a v tu dobu, v tu chvíli si myslím, že král měl vystoupit, jít mu do sání, urvat to na tribunu, minimálně toho Buchtu vyděsit, který už byl vyděšen jenom tím, jak to skákalo, musel to dát do, do, do pohody, ale král mu cuknul a vytvořila se tam krásná přehrávka na, na Evertona, Buchta to dobře narýsoval, no a Everton podíval se, brankář mu šel pod nohy, lobík 3-1 a velká studená sprcha pro bolku. 2-1, poločas ještě jako OK, ještě to nešlo, 3-1, gol do šatny, po rozehraném rohu, myslím si, že to trochu položilo. Hm. Ale baník jede na tom samém, co jel na podzim. Prostě eh, facka, facka, a teď už je to tak špatný fanoušci balej hapalovi Krabici, že. Já bych ani neřekl, že fanoušci Baníku Čomeče. No, tak já teda Spíš to tedy možná jako novinářem, Tak jo, já to jako čtu teda tak jako vždycky obecně. Hmm. A Baník vlastně v, tě, v tom zápase, kde ještě většinou je čeká nějaký jako těžký soupeř, tak oni to vlastně jako zvládnou. Oni to zvládnou a tenhle zápas zvládli fakt skvěle. Čekali jsme ofenzivní zápas, čekali jsme góly, ty teda přišly, ale že Baník bude mít tolik šancí, bude vypadat takhle, proti Mladý Boleslavi jsem upřímně teda nečekal a oni jsou zase jako zpátky, jasně všechno není úplně zase růžový, ale Baník hrál prostě tak dobře, že teďka mu jako spoustu věcí zapomeneš, oni vyhlížejí to, že budou teda stoupat, minimálně jako herní, že se budou mít čeho chytit a sám jsem jako na to, na to, další kolo, eh, jak budou vypadat, protože na tomhle tom se dá stavět, sebevědomí hráčů půjde nahoru a těch výkonů tam dobrých bylo Tě se dal já jsem mluvil o Rigovi, Buchta tam měl spoustu šancí. Everton. Everton, to je taková ta jako stálice, jo, takže dobrý, no. Jo, jo, jo. Bolka no, vystřídala o poločase? A bolka, bolka, to je vlastně stejný, jako jsem říkal, že ten baník, tak bolka ta obrana ještě úplně není vyladěná. Hmm. Bolka třikrát vystřídala o poločase, respektive David Hloubek. Po prvním dějství tam pěkně dlouho zůstali ještě na náhlevičce s realizákem, udělali teda trojstřídání. Myslím si, že těch střídání mohlo být klidně 7-8 za ten první poločas. Fakt se to jako nepotkalo s ničím bylo to hodně na náhodu, vůbec jim to nešlo a ani ty změny. Mladý Boleslav ve druhém poločase nic nepřinesli, baník se trochu cuknul, nechal, nechal, Bolku přijít k sobě, ale během těch jako 15 minut, jsem čekal, že Bolka do toho vletí, bude chtít dát kontaktní gol, tak se to nestalo, baník se to vohlídal a pak naopak ještě vyrážel do rychlých breaků Break, a mohl přidat dva, ať nežerou dva góly ze nějakých třech, čtyř slibných pozic. Mohli dát ještě dva góly, nestalo se, nakonec teda výhra 3-1. Coach Pavel hapal po zápase. Musím mužstvo pochválit za pracovitost od první do poslední minuty. Jsem za vítězství rád, mužstvo dobře zareagovalo na nepovedený start jarní sezóny, zaslouženě jsme vyhráli. David Holoubek, jeho protějšek, řekl: Po zápase utkání se nám nepovedlo od začátku do konce, soupeř zaslouženě vyhrál. Bohužel se nám nedařilo ve všech aspektech hry. Věřím, že i z prohry se dá použít a najít co hráčům poradit do dalšího utkání. Jenže Bolka je, je v lize sedm zápasů bez výhry. Hmm. Tady od té statistice jsem jako úplně neviděl, od toho, jo, když jsem se připravoval na zápas. Ale tak jako Byla tam změna trenéra, takže. Ne, jasně, jasně, jo, to ale, posledně... ale sedm zápasů je jako sedm zápasů bez výhry. Je, no. To jsem nečekal. Tak hm, já jsem už tu statistiku teda viděl na podzim, že tam, ale to stálo vlastně do jistý míry jako uh, hlavu, když to řeknu, trenéra Kuliče, že tam prostě přišla takováhle krize a musí se z toho vyhrabat, no, protože góly přišel tam teda jako nějaký malý záchvěv, ale s Baníkem si myslím, že si jako ještě v tom, s jakým Baník byl uh, stavu, tak si podle mě mysleli, že ten zápas zvládnou. No. A po zápase mi teda přišlo jako, jako věřit si jedna věc, ale tady podle mě jako na tom domácím prostě očekávali, že, že přejdou. No. Určitě ne, že prohrajou. Hmm. Doplním to, po zápase jsem slyšel z ochozu uh, mladý Boleslavy, my chceme kuliče, za to bych rozdal teda spoustu lásky, to je nádherný. <laughs> První domácí zápas, 1 tři a my chceme kuliče. Hmm. Tak, asi ho měli rádi taky. Asi že? jo, no. Dobře. Dobře. Ještě něco tady tomu zápasu? Asi nic. Mně se tam ještě líbil, líbil se mi za baník Rusná, když tam přišel. Ten mohl dát ty, třeba ty dva góly, co si řekl, ale měl tam jako dobré příležitosti. Nevyřešil je, bohužel, bohužel, pro něj, ale vypadal, vypadal jako zajímavě. No. Ten se potřebuje extrémně sklidnit, protože podobný nástup měl i proti Plzni. Je stoprocentně obrovsky rychlej, a bude to spíš kradní back nebo wingback, ale ne křídlo, protože zatím s ním mám pocit takový, že jak, jsem, jak se blíží k soupeřovi velkému vápnu, tak znejistí, začne panikařit, je takový jako roztěkaný a pak to dopadne tak, jak to dopadlo. Není podle mě v koncovce jistý, nedal moc gólu na podzim, myslím si, že dokonce nedal žádný, hmm. když jsem to nějak jako ladil, když přicházel, byl snad to plus dva na Slovensku a bude to jeho velká slabina. Tak se to naučí třeba. Dobře, dobře. By se ho ty Ne, no jako takhle tak prostě, to... na prostě. že to chybu na beku, by se prodával. Ne? ne? to ne, to ne, to ne, to já nedělám. To dělají zase jiní. Když automaticky vyhraješ, seš král, když prohraješ, seš totální loser, lítáme nahoru dolů, jak se nám to hodí. Olomouc Hradec, 0, -0. Málo no. šancí, žádný branky, jo, to, to, Olomouc prostě v té zápas. řadě ztratila. Netrefila Mikrocyklus asi zase. Zase netrefila Mikrocyklus, na jeře stále čekají na gól. Není úplně povedený stát, mm. jasně. Lukáš Uliš bez gólu, divný. Nejsme na to zvyklí vůbec, nevím, co mám říkat. Jsem mm. to toho nervózní. Ne, tam jsem čekal, říkal jsem to v previewčku, že uh, favorizujeme Sigmu, mm. že dobrý, přišla jedna facka, ale teďka doma uh, prostě jako potvrdí, že jsou dobrý tým, že hrajou zajímavě, mají prostě nějakou jako herní mapu, ale ty sám to říkal jako Jílek, že nejsme na tom dobře úplně jako běžecky, necítím z toho týmu. Ty dvě soustředění Dynamiky. tam nějak haprujou, hmm. no. Jedno na Maltě, pak ještě takže v to, takže to nebude ten mikrocyklus teda asi, no. Tak to bude kondiční soustředění, kondiční složka během ledna. Hmm. Se bude blbě dohánět. Buď byla, buď byla extrémně velká. Malá což si nemyslím, a nebo právě byla malá a teď to budeš muset dohánět, no, tak asi bude veselá reprepauza u nich. No. Každopádně doma Sigma v Lize po pátě za sebou nezvítězila, což je taky napováženou. Hradec ten si naopak připsal druhou remízu za sebou a tam mě člověče trochu uh, vynutil smích na nebo úsměv na rtech, výrok pana Kotala, že má ofenzivní mužstvo a že nechce kluky svazovat do defenzivy, že když jako můžou, tak chtějí hrát jako ofenzivně a takovéhle věci. Já hmm. Jsem, byl jako z toho překvapený. Protože já mu to nebaštím teda, já mu to nevěřím. Tam je safety first, defenziva a, a tohle podle mě jsou spíš jenom takový jako Myslíš, PR to je jako, jako, na Murině? Řeči. Na Murině. Jo. Teďka bylo nějaké to vyjádření, nevím, kdo to říkal, že on vlastně přišel do kabiny k hráčům, řekl jim, hele, pánové, tohle a tohle, tohle, mám na to takový makový názor, ale teďka půjdu před novináře a řeknu jim tam tohle, tak nejsem překvapený, že slyšíte něco jiného. Tak. Takže ne, asi, asi takhle to úplně nebylo, ale chápu, že myslíš asi, že spíš ty hráče svazuje dozadu. Jednoznačně. Že to je jeho priorita. Jednoznačně. A já to tako, asi to tak jako čekáme, ne? Já, já no jasný, myslím, jasný, že jako... A mně přijde, že právě se snaží jako zbavit nálepky toho defenzivního trenéra, ale já to tam jako nevidím, teda. Hmm. Já to tam nevidím. I když si v Olomouci vytvořili šance, jo, to zase jako ne, ale jeho první myšlenka je defenziva, a pak jako, OK, uvidíme, něco se vymyslí na soupeřové polovině taky ale určitě ne, že to chtějí valit do soupeře a přehrávat je ofenzivníma manévrama, kombinacema, přestřílet je a držet míč a takhle. Tak to moc ne. Sigma padá zase do té jejich ale to je fáze, Sigma, ale Sigma, Sigma, fáze, ale Sigma fáze sezóny. Sigma Boleslav ještě. Hmm. To je čtyři zápasy skvěle, bum, vystřelíme. Pak krize, pět zápasů bez výhry, Prů, jsme v prdeli. Mají takový delší hluchý období. No. Ty, ty lítají nahoru a dolů a furt, furt a budou oscilovat okolo pátý, Mocní pozice, budou se prolínat furt tyhle ty týmy a nakonec někdo skončí v top 6, někdo bude uprostřed, no a podle toho asi vyhodnotí sezónu, ale nemáš tam konzistentní výkonnost, hmm. jako u Viktorky třeba, nebo u Slovácka. Ty nemají takovýhle jako mini krizičky, nemají navíc zápasů, vždycky OK, nepovedou se dva a pak zase vystřelají a jedou. Ale Sigma pět zápasů doma bez výhry, to se blbě. Slovácko taky teď konečně po sezónu. Na jak pondělí, který středa doběhá a uvidíme, co se s tou bude o víkendu. Těžký nohy o víkendu, no, to ti řeknu. Ne, tak to ještě do středy můžeš. Jo, dobrý. Jablonec Budíky. Co se stalo s Jabloncem a jeho ofenzivou? To mi vysvětli. Dva zápasy na jaře, osm fíčků. No ale trenér Látal to řekl přesně. V přípravě jsme měli Martince vzadu na stoperu klasicky. Stalo to za Vítecal tak jsme ho dali zpátky dopředu a tam ten tým šlape mnohem, mnohem, víc, takže měli jsme v minulém kole z Bohemky, teď mi vypadl, jak dal ty dva góly, z uh -huh. tak teď tam Martinez už tam samozřejmě působí trošičku díl na té na pozici desítky, a, nebo středního v tom středu vejš než bejval, než jsem ho zažil i v Jablonci a jo, funguje jim to. Těch šancí taky měli hodně. Jo, hlavně se mi docela líbí plaštil teďka, že v plaštěvi vidím ten drive. On byl vždycky skvělý běžec jako sprinter, jako nechutný. Když se ho teda strčil, tak skončil v pátý řadě, ale on jako fakt v zadku vrtuli a teďka cítím, že se cpe i do toho vápna, že chce udělat ten rozdíl. Jo, tak tohle se plešťo drž, protože za prý můžeš jako pomoct a hlavně teda jako sobě e, ještě o to víc. No, Nebyla, toho už se zmiňoval, z toho se udělal hráče kola. Ten byl, ten byl, velmi zajímavý. No a Jablonec teda pět gólů Budějkám. Nečekal jsem to, čekal jsem, že to bude opatrný zápas. Oba dva týmy hráli vohodně, Navíc Budějkám se povedlo skvěle první kolo. Možná asi trochu tušíme, proč, že baník fakt byl zavařený. Zase o víkendu mi to řekl Pavel Hapal. Přiznal se, Jo, prostě jsme to nevyladili my, je to naše chyba. Ten tréninkový mikrocyklus jsme, jsme netrefili. No a Jablonec vypadá jako fakt velmi zajímavě. Teďko má derbíčko. Jablonec střelil pět branek na poprvé od ledna 2021, kdy zvítězil v Teplicích 5-0. A Jablonec ještě je mlsný na trhu a chtěl by dva hráče. Mm -hmm. Kouč látal to, přiznal po zápase. Že klub má rozjednané další dva fotbalisty a jednalo by se o posily do ofenzivy. Mm -hmm. Já si myslím, že tam je, je, je jedna levítka, jeden hroťáček a pak třeba nějaký křídlko ještě. No, Jablonec může těřit vody ještě. A konečně. Kolik to bylo? Osm. Osm ve dvou zápasech. Mm -hmm. No, tak to potěší? Mm -hmm. a já jsem podle mě špatně zmínil, že Jablonec prohrál na Slávě 2-3 a prohrál tam 3-4. Jo. Hmm. No, to je jedno. Pardubice Teplice, jedna jedna. Váhal jsem, který zápas si pustím, jestli, jak jsme zmiňovali, bolku s baníkem, anebo Pardubice s Teplicema, protože v oba dva ty týmy měl. Jsi tam, měl jsi tam baník a po 23 vteřinách se přepínal na Pardubice, ne? No, já jsem to jsem, chvilku jsem to přepínal, a pak jsem závěr, závěr prvního poločasu už nechal Pardubice dobice, a pak jsem tam stejně nějak pendloval, ale mě oba dva ty týmy přijdu jako zajímavý v tom, že vidím tam posun. Uh, jako zajímá mě ten jejich progres na příštím zápasem, takže vlastně rád sleduju. E, trošičku víc jsem favorizoval v tom zápase Teplice, vzhledem jako k těm stylům, jak ty dva týmy hrajou, tak e, mi nějak přijde, že prostě pardubice ten teplický styl prostě úplně jako sedět nemusí. Do jistý míry se to potvrdilo, ale Pardubice do toho stoupily skvěle, i když do jaký míry úplně to bylo díky nim, to nevím, protože tam přišel uh, v podstatě rozehrávka míče až dozadu na Kinskýho, ten si chvíli počkal dal to Ortizovi a ten kopnul takový jako nějaký míč dopředu a Mičevič uh, s Falušim, to je takový to, jak se říká, nekopla. Jo, že tam do toho míče jdeš, ale vlastně ten balon sice trefíš, ale furt tam jako někde skáče poblíž tebe, takže oba dva převedli jako podobný pakopy, no a přiběh tam za to hlavěk tu střelackou formu má, Uh, jasně je odkrytá brána, protože Kirkar byl venku, ale ne, nebylo to do, do, jistý míry je to jako lehká pozice, ale jak viděl jsem to i zahodit, můžeš to dát trošičku níž, tam ještě skákal, myslím, že to byl právě Mičevič, který se to snažil ještě hlavou. Jsem myslel, chytit, že řekl, skákal pes. Ne, ale, ale, ale za to hlavek to zvládnul a po 23 vteřinách uh, 1-0 to byla a ještě, tyjo, jako pro ty, pro ty teplice, to je šílený, to je jako mm. šílená sprcha. Když si těsně předtím třeba říkáš, kluci, pojďme, začátek, to je naše, jo. pevná defenziva, hlavně do ničeho nepustit. Jsme v tom dobrý. Jo, a pak když zase rozehrávat, nebo pak když rozehrávat jenže, tě, no. Jenže ten gol evidentně nepomohl, naopak jim ublížil. Zmínili to i oba dva trenéři po zápase. To nevíš, že jsi mu blížil. Jo. Protože oni do té doby nevíš, jak, hráli před, jak by hráli předtím, že jo. Dobře. dobře, dobře. Ale kouč Pardubic Radoslav Kováč řekl, že už od páté minuty, viděl, že hra Pardubic není úplně ideální, že to budou muset dneska ubouchat. Asi jim i nešly trochu nohy. Byla tam i nějaká připomínka toho středečního zápasu v Karviny a vítězství. Ve 26. minutě dokonce stáhl Mareše, jehož souhra na pravé straně nebyla úplně optimální, pak šel dolů i Kisejdu. Surzin na plac už v průběhu teda prvního poločasu. Takže evidentně to úplně neštimovalo, ale Pardubice dlouho vedli. 86. srovnal Štěpán Chaloupek, který měl jít za nešel, šel tam na pár minut, pomohl Teplicím alespoň k bodu. Teplice a Zdenko Frtěla po zápase byly pokorení, že OK, bod bereme. A samá chvála šla na Kinskýho. Viděl jsi z toho něco víc, než jenom finito no, fragmenty? No viděl no, viděl, jako je stejno. no, vypadá zajímavě. To se o něm jako traduje teďka už, i když byl v tom Vyškově, že vidíš, že když ten, že ten brankář jako chce rozehrávat, že u toho vypadá jako jistě, že má dobrý to decision making, že v ten těžký moment prostě to nemusí nakopnout vždycky jenom dopryč, aby hlavně zažnal nebezpečí a on jako působí dobře no. Myslím si, že ty geny jsou jasný a ukazuje, že z něj může být fakt jako velká star. No. Pak je otázka, v jakém klubu. Hmm. Bohemka Plzeň 0-2, zápas plný soubojů s málo střelama. Plzeňští fotbalisté v Praze vyhráli 2-0, oba dva góly padly v úvodních minutách, kdy se postupně trefili Chorý v pátý, Šulce ve 12. minutě. Pak bylo hotovo, pak se to Plzeň pohlídala svým nějakým jako rutinérským jo. přístupem, zkušenostma? Bylo, bylo, ale u toho prvního gólu bych teda go jako vyzvihnul to, jak, jak, to Karu dal Chorýmu, teda tou hmm. to bylo dobrý, no. Teďka myslím, že Tonda říkal nějak ve studiu, že že si myslí, že Vondra možná mohl jít jako víc do Chorýho. Je to jako možný, já si domyslím, myslím, že Vondra právě asi, on není žádný extra sprinter, věděl, že už ta situace, jakmile ta přidávka šla vlastně středem, on určitě měl být více uprostřed, tak aby to šlo chodí, mu spíš do nohy, musel s tím míčem ještě nějak jako nakládat, to znamená, že by nemohl v plném sprintu, ale dobře, tak to se mu nepovedlo a potom už mi přišlo, že v podstatě tak jako tušil, kudy může ten míč letět, ta trajektorie, kam jako chodí, bude střílet jen tak jako skočil s nataženou nohou, aby ho to trefilo, ale tady to Plzeň zahrála hlavně teda jako kadu skvěle a i chodí, no jako z této pozice to ještě není určitě jako tuto gol no to mm -hmm. ten jo, Střílíš vlastně tou vnější nohou a ten míč často se ti jako je schopný vytočit kolem té tyčky. Já jsem třeba jako neuměl moc střílet jako rovně. Je to, mně se to vždycky vytáčelo do pryč, ale chodí to zvládnul a v tomhle, v tomhle, týdnu bylo hodně takových jako slepených, relativně slepených gólů, který ten zápas vlastně rozhodli. A... Sparta, Slávie, Plzeň. A Plzeň. takže tohle byl, tohonto byl ten první z nich. No. Mm -hmm. Každopádně Plzeň anglický týden završila šesti bodama zvenku. Kouč Miroslav Koubek po zápase hodně spokojený, že se mu vstup do Jara, respektive jeho týmu, povedl Pochválil Pavla Šulce, o kterém řekl, že Šulc fantasticky léta, výkon korunoval brankou. Na trénincích se střelbě věnuje navíc s Markem Bakušem, já jim do toho jenom kecám úsměv O těch individuálních trénincích v Plzni jsem něco zaslech a je to hodně sympatický teda. Hmm. Po, zá po trénincích ještě zůstávají kluci, dělají jako speciální věci na zlepšení určitých uh, herních činností. Je to možná jako novinka? Ne, no, to, to, to není to novinka. Není to novinka. Jako tam, tam nevím mm -mm. úplně přesně, ale když to vezmu, já jsem vlastně podle toho posuzoval dost jako trenéry, jak vlastně vnímají, co se s tím týmem děje. To, že dokázal ten trénink prostě rozsvázovat rozvázovat podle těch jako dovedností nebo toho, co ty hráči se v čem se mají zlepšovat a vlastně vytvářili ty cvičení jako cíleně pro ně. A podle toho já jsem viděl trenéry, který z mýho pohledu koukají trošičku dál. Jo, že chtějí, aby se ty hráči zlepšovali a ví co k tomu mají nějak jako udělat jako jestli se to povede nebo ne jedna věc, ale potom si měl třeba trenéry, kde jsme jako když si všichni dělali všechno vlastně, dělal si střelbu, všichni stříleli takhle, dělal si centry, tak se tam jako točili vždycky všichni. Ok, u nějakých třeba cvičení na zakončení je to tak, ale potom mají přitom ty jednu ty specifický věci, kde fakt piluješ to, v čem v tom zápase asi budeš nejvíc aby si to jako co nejvíc natrénoval, osahal, hmm, hmm. aby si vlastně ten svůj skill dokázal, v čem seš jako dobrý, tak dokázal třeba ještě jako úplně vytunit, aby si tom byl úplně topový. A, a jestli to dělají, tak si myslím, že to je dobrá věc, ale, ale, už jsem to zažíval jako i já, že byl trenér od trenéra, kde jako cítil, že ty individuální věci jsou prostě potřeba. No. Hmm. Takže Šulc maká na zakončení s Markem Bakošem a podle mě Robin Hranáč pracuje výborně, možná s Honzou Trousilem, který je bývalý výborný stoper a hranáč roste zápas od zápasu, strašně se mi líbí. Rychlej, silnej, sebevědomej, na baníku to vyvážel, dokáže ti zahrát středního stopera, pravýho stopera, je vlastně i fotbalový. a tak, jak jsem ho měl trochu jako zafixovanýho, tak teďko ty moje představy a ty doměnky trochu bourá, dostal do sebe něco jiného, vyvinul se, rozvinul se a hrozně se mi líbí. Hrozně se mi líbí. Nedivil bych se, kdyby byl v nějakém jako třeba širším výběru Ivana Haška, pro blížící se Represras. On mě zaujal na baníku z Plzně. úplně nejvíc. Zápas na Bohemce jsem neviděl, ale viděl jsem nějaký teda fragment jenom, neviděl jsem ho celý ale ten kluk v sobě něco má, ještě o němu slyšíme. No. Tak on s Vlčkem se prostě zmiňovali hodně, že jo? jak, mm, hráli v Pardubicích, se, posunuli do našich českých top klubů a jako ukázal, že tamto místo mají právo platně. No. Bohemka nezvítězila ani v šestém utkání od půlky listopadu. Navíc se teď čekají venkovní kola v Ostravě v Olomouci. Za zmínku určitě stojí další rekord Pepi Jindřiška, který nastoupil samostatný lize jako jediný hráč ve 43 letech. Hmm. To, je, to, je to je strašný. No, je to takový jako kolorit už. A jsem zrovna jak dlouho to ještě potáhne a jako do jisté míry si říct, že jestli on je pořád platnější než ty kluci, kteří jsou třeba o 20 let mladší než on, tak vlastně jako nevím, jestli to je dobrá vizitka pro něj, mm. a nebo jako špatná pro ně. No. Mm. Koučerda Veselý ještě po zápase Zmiňoval, že mají marotku, že by si přál nějaký posily. Nebylo by tam hráčů už jako slávy? No, jo, ale všichni si asi pamatujeme Bohemku, kdy týden do ligy jich bylo 12 dohromady i s dorostencema a potom tam jako přitáhli zostování, koho to šlo ze Sparty, ze Slávy a tak. A s tím týmem vlastně hráli tu sezónu, pak se to zase rozpadlo a teďka Bohemka vlastně má drtino, drtivou většinu těch hráčů pod smlouvou. A těch hráčů je sakra hodně. mají marotku, ale sakra hodně. A já si naopak jako myslím, že do budoucna by tam jako rozhodně mělo jít jako spíš dojít k tomu se štíhlení a spíš než jako na tu kvantitu tam asi si trošičku jako proskautovat hráče a, a, třeba někomu dáš asi jako větší plat, než je tam standardem, když už to tak jako bývávalo i dřív, i podle mě teď. A najít tam Já jako Já jsem třeba 28, typy. který nastoupili v Lize, podle mě, hmm. v tuhle chvíli. Ne, to maj, maj, za mě mají strašně široký kádr. OK, tak jako měli před sebou poháry, nebo kvalifikaci, no tak jako já vím, já chtěl vím, já za to jít připravený, ale tak pak byla zima, Marotka OK, ale mě to, příliš to přijde, těch hráčů mají jako fakt, fakt hodně a nejsou to úplně jako všechno jako specifický typy, že bys řekl, jo, tak ten tady je proto, že je výjimečný v tomhle a tenhle je zase takovej, že nám pomůže v těch, těch situacích, ale přijde mi, že ty kluci jsou si jako relativně dost jako podobný. Hmm. Jo? Tak myslím si, že ta kvantita u nich je to jako zbytečné vyhazování peněz. No. Hmm. se do neděle. Hmm. Do hry šly obě dvě SK a pak taky regionální derby se hrálo. Ve Zlíně, Zlín, Slovácko, začneme ale v Karviní. Karviná, Slávia nakonec 0-3. Slávia rozhodla dvěma slepenými góly v 16. a 17. minutě. Memič vlastňák, Mojmír chytil a jakmile Slávia dala na 2-0, tak já jsem si řekl, že je hotovo, že mi malováno Karvináto Slávy jako hodně, hodně usnadila. Zaujal mě taky Malik Dijův, Mluvil si o něm ve souvislosti s naší rubrikou Hyundai hráč kola. Malik Dijův se nachomítl i u toho prvního gólu, zavíral tam zadní tyč, s Valemem šli do vzdušního souboje s Memičem právě. Hmm. Memič se povotočil, zádem asi no dal vlastně to ani jeden teda. Jasně, ale vytvořili na něj tlak, jo. takže to nemohl v klidu odmáznout nebo poslat svíčku do vzduchu. Dát to na roh, cokoliv a slávě potom už hrála něco, zápas to byl takovej moc nekoukatelný, ne, nebralo mě to totálně, taková jako překopávaná bych vlastně No potom, řekl, potom hrála něco, terén. potom přišel další gól, že jo? No jasně, no a potom to bylo hotový mm. a mm. už to vlastně jako bylo z mého pohledu rozhodnutý Slavia věděl otázka jsem, kolik, no? jo, věděl jsem že Slávec do polída. Karviná neměla úplně jako zbraně munici na to, aby dala kontaktní gól. Takže to bylo spíš takové jako odčítání, odpočítávání minut, ať už je konec. Hřiště dostalo zabrat. Jasně hrála tam Sparta, v týdnu se tam hrálo další utkání s Pardubicema. V neděli přijela Slavia, bylo to na něm znát. No, ale že bych jako zase z výkonu Slávy byl nějaký jako paf, um, úplně ne na, na druhou stranu 2-0 a pak už to dohráli taky nějak jako rutinérsky, jak jsme mluvili o Plzni. Mm, a ještě bych řek řekl, když jsi říkal Diufa, tak on Jasně. dal samozřejmě Branku mm. a ta přihrávka Tyžanyho. To bylo výborné, to mělo oči. A tak, kdybys tam měl hráče, tak od něj bych tohle to úplně zase jako nečekal a já si myslím, že už jako jednou nějak takhle podobně teda nahrával z zajímavě, ale přece jenom tím jeho somatotypem není to úplně jeho disciplína, ale on viděl skvělý náběh e, diUFA a dokázal mu to dát e, časování, tak, aby on měl ještě prostor vlastně e, před golmanem s tím trošičku zamanévrovat a potom to dokázal prostředit, takže tam ta akce jako e, byla skvělá, Slavia tam ještě měla pár šancí, pár uh -huh. možností, uh -huh ale já si myslím, že už se pak jako nemáš, kam, nemáš kam hnát i vzhledem k tomu, že v tom týdnu ti to úplně nevyšlo. Karvina ukázala se Spartou, že breaky může mít slušný. Dobrý, nebylo tam v finále, ale myslím si, že si to jako pohlídali tak, jak asi chtěli. No. Malik Diouf hrál na pozici, kterou si hrál ty. Co v něm vidíš? Skvělý cítění prostoru, kombinace, ofenzivně mi přijde, že, že fakt je zajímavý. Že, hele, proto se Slávia vybrala, že jí na té straně pomůže. Jo. Dokáže, dokáže, i podle mě jako docela slušně rotovat to zavírání zadní tyče, tam bylo dobrý. Co mám tak zprávy, tak se na něm ještě bude muset pracovat po té taktické stránce, i jako co se týče směrem do defenzivy, ale to vlastně je věc, u který ví, že ten hráč se jako naučí. Když s ním budeš pracovat, ukazovat mu to na videích, ukazovat mu to v tréninku, tak to do sebe prostě dostaneš. Dostaneš ty systémové prvky, jak se máš v určitých situacích chovat, bude zkušenější a vypadá dobře. Sám se fakt jako těším na ty další zápasy, jestli to bude úplně nějaká kometa, raketa, ale ukázal, že ten scouting jako funguje. No. Hmm vstup do zápasu, ještě když se vrátíme úplně na začátek, tak Aleš Mandous tam měl takovou věc, která asi trochu znejistila, minimálně jako všechny slávisty v republice. Strašně dlouho čekal s odkupem, až ho dopresoval jeden z karvinských, to byl ten mladíček Brazilec, že jo? Vinicius myslím, uh -huh. dostal balon od zimy a pak jako koukal, koukal, komu to dá a najednou z ničeho nic, tam byl Vinicius, dal mu nohu do dráhy letu míče toho odkopu a div, že balon neskončil v odkrytý kleci. Já, já, co jsem tak jako, se na to víc koukal, tak mi přišlo, že Mandous čekal, že z první to hodí zpátky zimovi. Ale, a což u slávistických stoperů je pravidlem, jakmile nahrou míč Golmanovi, tak valej zpátky a vytvoří tam vlastně co nejbezpečnější úhel k tomu, aby ten brankář jim, jim to mohl vrátit. No a zima tam šel hodně langzám v tomto případě a vlastně i potom se to stalo a nebyl to teda gol, šlo to vedle, tak Mandous okamžitě jako říkal zimovi, ty mi tam prostě musí suknout. Takže já si myslím, že první myšlenku Mandous měl, já mu to jenom takhle, mám to proti noze, kopnu to přes toho hráče a mám klid a vlastně potom si to vzal na svoji levačku, udělal si tam jeden takový drobný kruček navíc a toho právě stálo to, že mu tam dokázal Vinicius sáhnout. No a to mohlo být taky hodně kyselo teda, protože to byla druhá minuta nějak tak. No hned no. možná i konce první. Hmm. Nestalo se, jo, ještě zpátky k tomu Diufovi překvapilo tě, že hrál Diuf a ne zmrzlý, který je uskoušený Českou ligou, hrál už Karviný, má nějaký jako větší zkušenosti než, než Diuf. Zmrzlýho, měl Zmrzí ho znám, no. takže jsem byl rád, že vidím Diufa, mi no. to jako úplně... Já jsem na tím asi předtím nepřemýšlel, takže nemůžu říkat. Byl jsem to jako fakt, že, že nastoupil Diuf. Jo. Co jsem bral jako fakt, bohužel jako nemilej, jako televizní divák, byla i barvy drezu. Hmm. Tam jsem se jako strašně trápil. To je prostě blbý, že ty to na tom hřišti podle mě s tím ty kluci nemají absolutně žádný problém. Jo? Ale, mm, jako absolutně žádný. Ale jak milé, přesně si viděl, když Slávy se třeba natočil jako proti tomu sluníčku a ono se přímo do něj opřelo to drezu, tak to fakt si jako splývalo s bílou. No, to není to úplně šťastná kombinace, ale já, jako podle mě na hřišti jsou ty kluci s tím jako v pohodě. Hmm. Juraj Jura je ale jako stejně na, na prd Teda, Jura Janábek, děláme školácké chyby, dostaneme dvě branky za minutu, to se pak těžko otáčí. Naprostý souhlas. Na jaře Karviná tři zápasy, jasně, dva extrémně těžký, Slávě, Sparta, skóre máš 0,9. 9 hmm. To není úplně ideální start. Už taky se řeší, že ještě na konci přestupáku by mohl někdo přijít. Spekulovalo se o Filipovi Kašovi e, ze slovenské ligy. Vysto, defenzivu potřebuje jako teda sůl. Zatím nikdo nepřišel, budeme to sledovat. Že to vyjádření Arábka si neslyšel? Tom Kašovi. Že nechce se mít a že chce radši sedět na lavičce za 15, za 15 000, 000 euro. euro. Hmm. Typo, ano. <laughs> Záleží, co mu Karvina nabídla samozřejmě, jo? jaký podmínky. Jestli převeze, převezme celý plat, tak podle mě ten hráč udělal jako chybu, ale jestli mu chtěli dát něco a on by se tam měl vzdát nějaký podstatné částky, tak vlastně asi se jako nemůžu divit Kašovi. Hmm. Jako zase o teď pocať. Tak já si myslím, že to asi nebylo takže že převezmu celý plat. <kly> Aký mi to nesedí úplně na Karvinu. Takže takže tak, Jako asi. přijde mi to asi takové vyjádření relativně zbytečný. Jako spíš s tím útokem na toho hráče, že vlastně mm -hmm. jako útočíš, ale on jako radši chce prachy, než aby hrál fotbal. ale uh, ty proměny tam jsou jako, sorry, jako jasně daný, dobrý. Uh, můžeš potom tam zohledňovat i tým, pozici, uh, já nevím, prestiž ligy a bla, bla, bla. Ale já si myslím, že tady, když bys fakt jako viděl všechny ty vstupní faktory, které uh, u toho rozhodování kaši byly, tak podle mě to jako není o tom, že je línej a chc, jako nechce prostě hrát a chce si jenom někde vysvědět prachy, takže zbytečný, jako hmm. podle mě zbytečný na, to, na toho kluka takhle útočit. No. A myslíš si, že David Douděra cíleně hledal tou levačkou Mojmíra Chytila U jeho gólu? Nevím. Fleischmann odkopával, dával tam nohu. Podle mě to, podle mě to cílený, jako, že by si myslel, že z toho půjde sám na branu, to asi ne, protože tam došlo jako k zaváhání Garvinských, tam ta koncentrace se ještě byly otřesený z toho prvního gólu, ale jako vyšlo jim to dobře a chytil potom, i když byl v souboji, to bylo si s Krčíkem, nebo mm -hmm. tak si dokázal pořád tam nechat nějaký ten prostor, aby zvládnul jako relativně ostře vystřelit a, a, bylo to mezi nohama, ale že by to tam sit jako dával do tutovky, aby šel, Nemyslím si, ale jako potom je věděl, že ten chytil tam samozřejmě jako někde je. No. Na no Sida, jak říkáš, na Davida Douděru, potom ještě v souboji u Slavesický branky Ražnatovič no. šlápnul. Hele, za tohle to červený karty ani omylem. To je blbost. Nechtěl, kluk sám věděl, jako neměli úplně kam dát ty nohy, kam je složit. Bavili jsme se o tom před natáčením, povoloval tu nohu, udělal všechno pro to, aby jo, do toho douděru bolelo co nejmíň. I reakce douděry byla taková, že asi jako věděl, že s tím ten karavinský kluk neměl co extra dělat. Ale okamžitě dával těžiště Nám snažil se to dát jako na koleno a ještě tam dal ruce, aby vlastně tu váhu co nejdřív zastavil. Jo, Hele někdy to bohužel bolí, ale tam i, i ta reakce douděry, tady je prostě vidět, že do téhle situace se jako někdy, někdy dostaneš a, a právě... když jako hráč na, do skluzu jo, nebo na zem, paráš, na zem. No tak... A je, a je tam vidět, když ten hráč někoho chce šlápnout a má to promyšlený a nebo fakt dělá všechno pro to, aby uh, mu jako co nejvíc tu váhu dokázal dát stranu, aby ho to nebolelo, za mě to, on to na červenou jako rozhodně není a úplně o tom svědčí ta reakce Davida Douděry, že tam reagoval trošičku jinak, než je třeba u něj zvykem, ale věděl, že ten hráč se mu chtěl vyhnout, jasný, bylo to asi dost, ale tady to, červená by byla jako nesmysl bez citu a takhle to bylo správně posouzený, podle mého názoru. Regionální derby. Zlín Slovácko. Slovácko začalo skvěle. Už po čtyřech minutách a je Jurašky vedlo jenže 1-0. Jenže deset minut před předstávkou sudí vyloučil Daníčka. Tady se zastavíme. Hmm. Hodně se spekulovalo, jestli to bylo málo, dost, intenzity a teda a teda. Mám na to názor jasný, asi ho může říct za nás oba. Hmm. No, Počkám to... si teda, co řekneš. No, ne, je, to, je, to, je to červená, no. jako dáš mu šanci, aby ten rozhodčí nad nějakou intenzitu ti úplně jako kašlal, ale já chápu, že tam evidentně s Didibou ten mu vláknul do ruky, ale ty, jako dáš mu loktem, já si myslím, že zrovna tady to asi Didiba jako dostat někam na do solár nebo to. Plácnutí do ruky není na červenou, hmm. ale loket vytrčený do břicha soupeře je červená karta přerušený hře. hory. tak nemyslím cokoliv si, že je podle nějaký názor. Jo. Určitě ne. Tam jo. potom byl vidět ten vytrčený loket. To... Hmm. Jo, ale a ještě, ještě, zbytečně mu dá šanci. Když prostě. byl záběr z reverzní kamery, tak ten sudí takhle jde, kouká a přímo před tebou uděláš tohle, tak já nevím. Je to, je to hloupost, je to zbytečný Nechal se velký oslabení. oslabení hmm. Naprosto zbytečný, dobře rozjetý zápas a ztratil si ho kvůli takovýhle banální věci. Hmm. Ty jsi tam dal v tom zápase v previčku tu pojistku, že jak to bylo, že Slovácko bude dvojka, buď o poločase, anebo na konci zápasu uh -huh, uh -huh. dvojitá šance. Uh -huh. Tak to se ti vyplatilo, protože jsem. Já si vím, co říkáte. To, to je dobrá pojistka. Ženíček tam potom do toho trenérovi hodil vidle, ale já jsem se i kluky ve studiu. No. prostě to no takovéhle prostě souboru, je to jako pro nás kravní zápasy. V zápase tisíc, hmm. jo, není. To ať si zase jako nemyslíme, jasně, když přijde ta standardka, drží se, nadáváš si, říkáš strčí si nějaké jako no. věci, strčí se, ale nedáváš si jako lokty, jak na běžícím páse. No tak hlavně, ne. když pokud dáváš lokty a víš, že tam je vár, tak seš truhlik. Hmm jako dáš, dáš, jim fakt možnost to, ať, ať oni se to potom uh, jako posoudějí a jako já ani nevím, jestli bych nějakou intenzitu tady úplně jako hledal, jestli to byla střední intenzita, velká, já si myslím, že, že Janíček šel prostě jako ven po právu a to, že se tam jako s dribou nějak jako pošťuchovali, tak mu to měl vrátit za chvíli nějakým jako normálnějším způsobem, ale tady se jako o to kladoval a dal můj mého uh, pohledu správně. A jsem vlastně překvapený, že takhle jako zkušený hráč se jako nechá takhle lehce, ještě když vedou, jako vybláznit. No. Zlín ve druhém poločase přesilovku zužitkoval, nejdřív se trefil v 71. minutě Slončík a o 9 minut později vystřelil důležité tři body Vukadin Vukadinovič. Zlínští se povíře odpoutali od posledního místa na čtyři body, díky zaváhání Karviné navíc poskočili na 14. příčku, takže ševcům vyloučení danička extrémně pomohlo a měli, řekl bych, moc hezký týden. Hmm. Doma bod se sláví, výhra v regionálním derby. Z to může jenom a jenom pomoct. A zase se nám to zamotává. Krásně. Na no Slovácko první dva zápasy na jaře, dvě prohry. Tam se to ještě taky může zamotat nahoře. No. Jako nečekal jsem teda ani jeden zápas, že by uh, úplně jako neměli zvládnout. No, ale někdy to tak je a tak. Uh... Jo, ale tady to mě rozjetý prostě jako na, typicky pro ně. Hmm. Jdeš, jo. relativně rychle dovedení. Čtvrtá a pak minuta, víš, to relativně dost. Jo, a pak víš jako, co máš dělat vzadu. No, ale tohle to byla čára pro rozpočet a Zlín to v tomhle zápase jako dokázal využít, taky bych si zastavu jako 1-0 úplně neřekl, že to otočej. No, ale je vidět, že jak si říkal, jsou asi jako v dobrém laufu i v Ukarinovi, že se pozice dokázal na tu zadní trefit, tak mají tři body. Sparta Liberec, poslední zápas v rámci 21. kola, kouč Bramperske proti čtvrtečnímu utkání Evropské ligy v Istanbulu udělal do základní sestavy celkem 8 změn a první poločas teda gol nenabídl, já se bavil. Bylo, bylo to, to dobrý, super, no. bylo to dobrý. Šance, šance, akce, akce, dobrý fotbal, kombinační, hezky se na to koukalo, mělo to tempo, jasně Sparta tam měla nějaký nedorazy, protože Kouč Preska udělal hodně změn, jak jsem o tom mluvil na začátku, ale mělo to být prostě minimálně jedna jedna. Hned, jak začal zápas, tak chtěl jsem si všimnout, co má teda jako Sparta hodně nepříjemně, jak oni mají tu svoji jako formaci, když mají míč, tak ty pozice, kde se pohybuje Haraslín, a kde se pohybuje Birmančevič, to se jako strašně těžko brání. Oni jak jsou hluboko, tak je to jako šílený atyp a bylo vidět, že tam ty prostrkávačky jako jdou velmi lehce. Na druhou stranu zase Liberec našel recept v tom, že stačí dávat ve finále jako poleně dlouhý míče do, třeba do Kulenoviče, který to dokázal velmi dobře pokrýt a byly z toho zase breaky, takže jak říkáš, já jsem se taky bavil a myslel jsem ale, že to vydrží ty grády až jako do konce poločasu, tam potom už Sparta byla ta, která spíš liberec do jisté míry zamkla, ale ten se i v průběhu půle poučil právě tady z těch prostrkávaček a bylo to vlastně takové jako oblejhání toho bloku a rozděl se to až v druhý půlej. Ale já jsem se Uh, právě v tom prvním poločase se zaměřil na Ola Gio, který tam několikrát uklouznul vlastně i v jedný velký No šanci. Nebyl sám, no. Bylo Kdyby, hodně těch hráčů klouzajících. No jo, ale teďka se podíváš na Ola jak je velký. Uh, dokáže si představit, že ten frajer má, nevím, 86, 7 kg třeba. A já, já jsem si nechal od Romana teda vyjet u té šance, ať by v, vyfotí podrážku a zvětší mí, jestli jako vážně si vzal lisovky. Klíčoval jsem tam dlouho, ale vzhledem k tomu, že v druhé půli už neměl modrý kopačky, ale vzal si nějaký žlutý, tak to tam, tak to byly. Lítr... z toho, že měl lisovky a na druhé poločas se vzal lisokolíky. Liso vzal lisokolíky, no. Hmm. Asi jo, protože jako u té situace, kdyby neuklouznul, tak si myslím, že už v té první půli třeba dal gol. Ale já mě jsem překvapený, že, že ten trávník vypadá na tu dobu slušně, ale evidentně to jako není extra super to pažit na lesovky pro velkého chlapa, který má prostě nožiska na to, aby dokázal startovat, jako ten dynamický prostě je. A fakt jsem překvapený, že si vzal tady lesovky a že, že vlastně s ním do toho prvního poločasu v tom smyslu, že si to zkusil v rozsvičce byla to chyba, myslím, že už si teda jako příště, příště, nevezme. Radím Viktore až třeba tak od května hmm. dál možná. No. Vstup do druhého poločasu měla Sparta famózní, 47 hraslín, křižná střela levačkou, stečí, nebej ty teči, tak by to třeba taky vypadalo ještě jinak, ale zase, jak říkám, není ranky, není branky. Zapadlo to za háčky a dvě minuty na to Viktor Olatunži 2-0, Liberec nestoupil moc dobře do druhého poločasu. Určitě ho to hodně opařilo, bylo to na nich znát, trochu se z toho dostávali nějakou dobu, pak ale přišla kontaktní branka v 68. minutě, u níž se chci zastavit. Zastavuj a povídej. Já bych k takovejhle moment vyhodnotil situaci jako neregulérní gól. Hmm. Jo, horský podle mě běžel 20-30 metrů za tím míčem, až pak se odpojil a v tu chvíli, to se jako odpojoval, tak najednou jako Vindahl šel teda proti. Kdyby to nebyl Horský, neměl náskok těch nevím kolik metrů, 10 za bekama, za tu linii, tak by tam Vindál byl. Možná by to odmáznul. Ne, Vindál by to chytil ve vápně do ruky. No, by to chytil do ruky. No, jasně. Já si myslím, že ono to mělo fakt jako velký sklus, ale... Tohle to jsem vlastně řešil, ještě když jsem hrál, i co se týkalo vlastně toho offsideového postavení a když je třeba stoper nebo obránce a za tebou je ten hráč, tak tehdy i nám nějak říkali, že když na tebe vlastně jako poletí třeba dlouhý balón a za tebou bude 10 metrů no, ještě útočník do který se vrací třeba, já nevím, tam někdo centroval nebo něco, ale vlastně nešel, byl unavený, nešel ven s tou, s tou obranou soupeře a ty to budeš mít na hlavě, ale pustíš to na něj, takže to jako není offside. Takže já jsem vlastně říkal, ale já teďka musím hrát vysoký Kdyby tam ten hráč nebyl, mm -hmm. tak bych si to pustil, mm -hmm. nebo bych to nechal golmanovi, mm -hmm. dal bych to a mohli bychom hrát. Ale takhle hraju těžkou hlavu, kterou ve finále dám třeba 15 metrů před sebe a vím, že tam je soupeř a nemůžu si to pustit. A tohle byla věc, vlastně, u které jsem si říkal, ale on vlastně jako ovlivňuje moji hru. Tam, byli, mnou je. tam byly všechny aspekty toho, jako mm. že zase zapojil do hry. Jo? No takhle, Pardon, já, jsem nebyl, já jsem si teda myslel, že to jako uznaj právě i s čím, jak říkám, s čím jsem třeba bojoval v té nebo bojoval. Prostě věděl jsem, že tam je něco, kde vlastně si říkám, ale on nějak jako ovlivňuje moje chování v tu chvíli, protože já bych si ten míč pustil a hrál bych úplně s klidem, měl jsem na noze, věděl bych, že mě jako nikdo nepresuje, ale, ale nemohl si to jako úplně udělat. A tohle to vlastně je dost podobná věc, protože za mě e, přesně tak ten Vindal by potom balonu šel protože Horský tam tím pádem měl nějakých x metrů náskok e, proti ním a on s ním jako kalkuloval. Jo. Takže nebyl jsem překvapený, že to teda jako uznali, ale podle mě tohle je tohle to jako díra v těch pravidlech. No. No, vy mění to... Jak říkám, hmm. pro mě to splnilo všechny aspekty jako hmm. offsideu a zapojení se do hry. Hmm. Jo. Myslím si, že Sparta měla dohrávat o deseti taky, že Kuba Pešek měl vidět v prvním poločase ještě druhou žlutou kartu za zákrok u lavičky Sparty, já si myslím, že to čekal teda i dokonce. Byl takový, že jo, smířený. Hmm, protože tam ten balon byl fakt jako daleko. To byl takový ten e, blikanec zkrát, že to rychle jako přerušíš, víš, že už ho nestihneš, ale už prostě měl žlutou. no. Takže tady můj rozhodčí nedal a já si myslím, že přesně tam i s tím tím kalkuloval trenerský štáb, hmm. že ho vystřídal v tom smyslu, že pak by došlo, Jak by byl další, nemusel by ani podobný, možná trošičku menší základ, tak by mohl dojít na takovýto klasický sčítání a, a Kuba Pěšek mohl být venku, takže tady uh, si myslím, že to taky jako naplňovalo žlutou kartu, protože kdyby neměl, tak já bych jako jasná taky, jo. Hmm. Ale Varda toho nemůže stoupit, protože to nebyla přímá červená karta. Penalta na Panáka od Bačkovského. Souboj, standardka. Bačkovský šel, trefil loktem, rukou do obličeje Panáka, jenže předtím, než mu dal dělo, tak hrál balón. Tak to prostě je. Někdy to ve vápně soupeře bolí. Brankář, kdyby netrefil balón, trefil Panáka, penalta, ale tady trefil balón, pak Panáka, Panák měl smůlu, penalta za tady to vůbec ne. Hmm. A pak ještě jedna situace taková, která hodně lítala na sociálních sítích. Jestli si pamatuješ po mě to bylo na protilehlý, u protilehlý. Krejčí. krejčí a horský, přesně tak. No. Krejčí na zemi. Hrál, hrál balón, nějak to tam jako štrachal, byl na čtyřech nebo ležel, už se nevy, nevybavil. A horský vběhnul do Krejčího. Co s tím? No, já si myslím, že z toho záběru, který jsem viděl v, v přenosu, tak jsem tam vlastně taky hledal, proč je Krejčí tak naštvaný. A upřímně, že z toho záběru z tý, od té uh, tribuny jsem to neviděl. Je, jestli tam nějak uh, on tam jako kryl tělem, ale potom, když jsem měl ten zadní záběr jako od hlavní, tak já nevím, ten horský normálně mu dal kolenem, ty. Prostě se, ro, normálně se rozešel, ten míč byl jinde a on ho prostě fláknul kolenem za mě, to on to jako asi, asi měl jít ven, no. Hmm. Protože z té protilehlý, já nevím, třeba viděli, je možný, že rozečí z koukali na ten záběr tenhle, nevím, to, tady si to pak vysvětlí oni, ale musím říct, že když jsem viděl ten záběr z té protilehlý, tak jsem tam tady tohle ten kop taky neviděl, hmm. jestli tam byl nějak skrytý. Já jsem taky vlastně jako čekal, červenou, možná i z, no, když Já jsem to, to viděl no, já, jsem to, to, bylo už včera vlastně v televizi, tak hmm. jsem to viděl a říkám si, sakra, jako to je napováženou, tohle z Ale pak se taky vzpomenu, ještě když jsem hrával a dostal se na zem a ten balon si držel, blokoval nebo takhle. Tak já jsem vždycky na že to pískly jakoby proti mně, že já hraju na zemi a je to vlastně jako blbost ode mě. Hmm. A, a jsem jako se je... jako rozhodčí soustředil přímo na tohle z že OK, Krejčí je, je na zemi, nějak tam jako blokuje a teď jako logicky ten soupeř jako ti to chce vykopnout ten balon, mm. tak tě jako narve, tohle to byla jiná situace, ale jestli to nebylo vlastně vyhodnocený tak, jako že Krejčí se dovolil nedovoleného hraní na zemi, tak jdeme o toho, od té situace. No, já, jak říkám, z jednoho pohledu, když jsem se, když jsem se dívil, proč je Krejčí tak naštvaný, on tam ukazoval, že tam jako přišel nějaký úder nebo to. A viděl jsem to až z toho zadního záběru, viděl jsem až dneska někde, to právě dával někdo na Twitteru. Jo. Takže kdybych viděl jenom ten záběr předtím, tak jsem to tam prostě neviděl. No. Každopádně jsme sledovali fakt jako dobrý zápas, šance na obou dvou stranách, tupta mohl dát jeden gól minimálně, Liberec byl nepříjemný do ofenzivy, pozlobil Spartu, Sparta v závěru i zdržovala, něco tam jako bylo připísknutý, hmm. to, to bylo jako jasný. No ten panej, no. Určitě. Jako on takhle, on dostal, že jo, ale on dostal potom, jak padal tak jako do hlavy trefil, takže nemyslím, že on úplně nějak uh, no, určitě tam to přihrával. Hrát, panako, ale rozhodčí no. tam ten faul viděl. Já jsem byl vlastně překvapený, že bylo sedm minut teda nastavovaných, Já jsem v tu chvíli úplně neuvědomal, že by tam měly být až takový ty, takže cítím z toho, že fakt se tam bude prostě počítat všechno, kdo hmm. jak zdržuje. Já jsem pro jenom, ale. Jo, jasně, no tak taky, ale e, fakt jsem pátral v paměti, jestli tam nebylo nějaký jiný přerušení, nevím, e, kvůli třeba nějakým dýmovnicím, nevím, cokoliv, ale jo, ať se hraje díl. A ještě chci vypíchnout teda Bačkovskýho, byl vynikající. Hmm. Vodrazovka odrazovka skvělá, vypadala jako velmi jistě, měl jsem z něj takový jako klid, a věděl jsem, že vlastně co na něj půjde, tak to, tak to pochytá asi. I sám potom v rozhovoru přiznal, že měl nakoukaný ohraslín a věděl ty obalovačky na zadní. Jsem si právě říkal, tak to je gol. A nejednou tam byl. Fantastický odraz, vytáhnul to na roh. Vypadal, vypadal jako velmi, velmi dobře. A teď je jenom otázka, jestli takovýhle výkon dokáže opakovat, aby to nebylo právě jednu nahoru, jednu dolů. Musí z tohohle udělat nějaký standard a pak to bude jako velmi zajímavý pro Liberec. Hmm na no Sparta, tak ta potřebovala tři body. Těžký dvojzápas zápas uh, před sebou za sebou. <laughs> Galatasaray teda, jeden zápas před, jeden zápas po. Takový ten nejhorší možný asi scénář, kdy můžeš ztratit um, zápas. Ještě kdyby si hrál venku, tak je to uh, ještě víc nebezpečný, ale hráli doma. Zvládli to a to bylo to hlavní hmm, pro Spartu. Jo, ale si vypadal taky velmi dobře. Potom ano. na konci Tupta se mi zase líbil, hmm. jak, jsme ho tady, hmm. jak jsme ho tady tlačil tehdy, když tady byl Luboš Kozel, tak v tomhle zápase hrál dobře, ale jenom úplně potom v tom finále si to asi nedokázal vždycky jako připravit tak, jak by potřeboval, yeah. asi i do jistý míry ho měli Spartani jako dobře načtenýho, ale jako běžecky dobrý, přečísloval tam, takže Liberec, jo, si myslím, že to byl pro ně jako dobrý zápas, jasný, bez bodu, ale jako favorit v tomhle mači byl jasný. Jsme dlouhý? Sakra. Takže ukončíme naší review část a jdeme se těšit na našeho hosta Petra Švancaru. Tak jak jsme slíbili, jsme zpátky a máme tady hosta Petra Švancaru. Já zdravím všechny, ahoj. ahoj, děkuji za pozvání, chlapci můžeme asi vyjmenovat samozřejmě bývalý excelentní uh, ligový fotbalista, bývalý expert o TV, teďka primárně asi tyky taká, bych řekl, kde seš tak jako nejvíc vidět, mm -hmm. Evropa 2, jsi zase slyšet. Tam jsou slyšet, no. Inkognito na primě. Inkognito. Survivor. Survivor. jsem se návštěvama uh, těch vědomostních pořadů, ano. jako je kdo, kdo, domov můj, tam jsem se úspěšně sedm minut promlčel. A kde <laughs> domov můj doku. je ČT1 před zprávama. To je hama. Takhle, to já jsem to, vole, Alež jak háma. se jmenuje malý z 15. století, který vole, <laughs> žil v Řecku. Jo, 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 jo. <laughs> Takže taky sranda a nalovu bylo, jo, tak navštivovač teďka nejrůznějších takových pořadů. Máme rádi Česko. Máme rádi Česko a tak dále, ale málo kdo třeba, to je všechno pravda a děkuji za to, Uh, ale má docela ví, že jsem promotér nejrůznějších akcí v naší republice, které třeba i mají nějaký jako mediální dosah, že to je dobrý. Víš třeba, já nevím, ve Znojmě jsem pořádal společně se dvouma kamarádama hokej, výběr 20 let znojemských orlů proti české reprezentaci, kde se nám podařilo dostat do lajny Voráček, Jáger, Pastrňák. To si, si nedokáží představit, jaký strach byl, aby všichni tři dorazili, nejenom všichni ostatní. A vlastně byli tam všichni, kromě Jardy. A bylo hodinu do zápasu. <laughs> Lehká ale tohle najednou se otevřeli ty dveře od toho hotelu, Jarda přijal, to stichlo, to sněl vidět, to přijal, vole Bůh. Jo, uleva. Takže, uleva. Mimochodem jsem i rád teďka, co zažívá v tom, v tom Pittsburghu. Náherný. Náherný. Je to něco neskutečného a my, co vlastně ten sport se tomu věnujeme, tak jsme i za něj rádi, protože málo kdo si v České republice Umím představit, co to je mít hokejový nebo fotbalový klub a mít pod sebou tolik lidí a ten Jarda to musí obstarat a taková legenda, někteří z, jako v naší republice do něho šťouraj. badí mě to přirozeně, mě to by brutálně vadí, protože si myslím, že zase Jarda neubližuje lidem, ale otázka je, jestli neubližuje sobě, když pořád hraje, protože místo, abychom jsme byli rádi, že furt hraje, i když třeba mu to tolik nejde, tak, tak jsme někdy, jo, tak jsme prostě uh, hodnotící vale, jeho výkonů a jeho osoby, takže to mě jsem rád, že teďka prožívá. Takže jsem i promotér některých akcí, ale poslední dobou je to spíš koncertní věci, to znamená ve Výškově se zaměřujeme na jednou roční takový, takový, festival, takže ano, jsem jakoby promotér. Festival promoter. postupu do Fortuna Ligy. Třeba, no. Třeba. Ve Výškově uh, je to na fotbalovém hřišti, to je pravda, ale Výškov jinak hraje velmi dobře. Myslím, si, že postoupí i z prvního místa, ať jsou zbrojovák, tak si myslím, že to zvládnou, protože uh, ty. Tibor... Zbrojovák, jo, jsem nevěděl vůbec. No, taky, taky, mě to překvapilo. Tady, no, a jsme na tom blbě, ale. <laughs> Šestý, jak už najednou přeskakuje na Výškov. No, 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 ne, ne, Fane, že ne, ne, ne na Výškov. Jenom říkám, že uh, je to taková zvláštní mise všech těch sportovních lidí, kteří tam dělají vlastně hrajou. Černovicích, nehrajou to se svýma hráčema, nehrajou to se svýma odchovencama, ale, ale vedou druhou ligu, protože mají to zázemí, který mají a, a tím, že s hodou okolností partnerem mých promo akcí nebo těch akcí, které děláme, je sportovní ředitel Zbíňa Zbořil, takže o tom Výškově celkem něco vím, takže myslím si, že postoupijou. Takže promotér a píšu knížku, a vlastně v tuto chvíli nejvíc, co mě naplňuje celý rok 2024, máme skoro plnej, je vlastně Já su já, což je show, kde jezdím po celé republice divadelní představení. Takže to jsou takové moje aktivity. Ano, stíhám i být lepší otec a lepší manžel. Influencer si neřekl. To já nemám rád, ty vole, tady to. Jako využívám Ten To ale seš, jako. Info, je, je jako v tom, to je tak blbý slovo, <laughs> že říct, to neumím říct, vole. Já si myslím, že ne, že tohle nejsu já. Samozřejmě využívám toho jako v rámci i nějakých, tak má já vždycky říkám, že mám tři děcka, psa a koně. A mladou babu, tak je potřeba i ty penízky sbírat jakoby na téhle, v téhle na části, mm -hmm. no, že to prostě něco nese. Ale jakože bych zase chtěl úplně denodenně něco natáčet, spíš si z toho dělám, snažím někdy dělat regraci ale využívám to taky, ano. Takže i Instagram patří už dneska do mého života, kor po tom ostrově, takže to hmm. taky. Je. Ještě se mi pochlubili kluci tady z Fortuny, že tvoje kilečko teďka se ti docela <laughs> vydařilo, ne? Jsi jsem třikrát po sobě, s jsi Fortunkou trefil. spolupracujeme. Jsem rád, že vlastně Fortunka potom sáhla, protože my spolupracujeme strašně dlouho a s kilečkem jsem přišel za Fortunou, že vlastně za kilečko mě přijde jako sorry, řeknu to úplně na rovinu, jako žádný lové, čtyřikrát do měsíce za kilo, ale vymýšlet jako ne, že dáš Spartu doma ty vole jo, s, Bohemkou nebo prostě v úvozovkách. Tutovky, ne, no. To, to, nemyslím Bohemka, teďka ale zase klokání na mě budou Prostě nějaký tutovky, bys dal Barcelona, Real Madrid doma a Sparta udělal kurz 1, 6 nebo co. Takže se snažím dělat jako kurzy kolem těch od pěti nahoru a za kilečko. A tohle vlastně dává smysl i, i, i mě, mně, protože já rád sázím, ale nechci sázet za velký peníze. Mám z toho velkou radost. A ano, stane se třeba, že dvakrát po vyjde, ale na rovinu, jako, myslím si, že tím, že teda závaž za kilečko, tak, tak to je vlastně 400 za měsíc a dejme tomu 5000 ročně, tak hele, dá se říct, že jsou na nule. Díky mm -hmm. tomu, že vždycky děláš jako nějaký větší kurz, tak to jako doskočíš, jo, takže jsem na nule, ale to není žádná podpora sázení, spíš mě to jako baví. Já jsem dokonce měl jednou tiket, ty byl neskutečný, za kilo, kdy jsem dal utkání Sparta-Plzeň a dělal jsem to v tom Bitbuilderu, já mm -hmm. no, jsem to řekl dobře, Builder. a dal jsem, uh, povede Plzeň v prvním poločase 1-0, Sparta vyrovná ve druhém poločase, Branku dá kuchta a bude pokutový kop. Všechno se vyplnilo, akorát ten pokutový kop proměnil Láďa Krejč. jo a bude to, jakože to skončí jakože 2-1, jakože pro Spartu. Mm -hmm. Uh, no a, ale v 94. Uh, minutě byl ten pokutový kop a měl být teda na 2-1 a bral bych vole ranec, fakt jako za stovku třeba 5000 tisíc, prostě snad 56 kurz nebo něco takového, neskutečný tiket. Strašně lidí, jak to žralo, tak mě to psalo, že to byl hodně sledovaný zápas v nadstavbě. A když dal na 3-1, takže bohužel mě to nevyšlo. Ale Kuchta jako rozhodl. A v první půlce vedla plzeně na nula. Takže jsem byl z toho nadšený. A to jsou taky mini věci, kde jsme úplně odbočili, nechci se bavit úplně o sázení, že mě to prostě baví. Hmm. Jsme nezdvořili, já jsem zapomněl na občerstvení. Proč jo, řešte fotbal. Hmm, to je Aha. klasika, prostě lidi zapomínají na to, že ať jsem přišel zadarmo, tak jo, ty vole, tak to je občerstvení. Jo, děkuji Připravil moc. Připravil jsem ti tady Super. ovocnou mísu, mít, že to je tvoje nejoblíbenější jídlo. Tolik zdraví, to jsem potrpíš. neviděl snad ještě nikdy pohromadě. <laughs> možná na ostrově. Na Od, té, té doby, co jsem přišel z ostrova, tak mě neuráží žádné jídlo, vážím si každého jídla. Je to vlastně jedna z věcí, která mě trošičku dala na to pohled. A jinak, si máte to pěkně, není to umělý, přátelé, jo? to možná vypadá. Banán jsem měl se to naleštili hodně, je to hezky David si s tím dělal záležet, ne, aby to um. vypadalo. Je to naranžovaný hezky. No. Mm. no. Takže si nedáš, nevadí, zůstane no, to tady pro někoho jiného. No. Jsi no. nám chlebíček radši. Okay. Hele, uh, Fortuna Liga, přesuneme se do České ligy, ty jsi byl dneska v Tikitace, využili jsme toho, že jsi v Praze, jel mm. si rekordně prázdnou Prahou, ty, co jsi mi říkal. Dneska nádherně, samozřejmě já moc nevím, o co jde, že se o to nezajímám. Vím, že stavkou zemědělci to že dojeli traktory. A plno lidí mě připravovalo na to, že možná nedojedu, ale musím teda říct, kluci, že ještě jsem to měl jako hektický, že jsem měl nejdřív do Čestlic, z Čestlic jsem měl jako popojil na oblek, kde jsem si jako řešil nějaké oblečení. Pak jsem měl na něco řešit na do jedné televize, z televize jsem měl do Tykitaka a z Tykitaka jsem měl vlastně do rádia a z rádia jsem měl sem. A musím říct, že jsem v autě strávil třeba 20 minut úplně všechny ty cesty, které jsem vám popsal, prostě nádhera. Bude prázdno. A všechno jako úplně nás neskutečný. Takže Tohle je nejlepší... pravděpodobně normálně ale. No to jo, no, možná Brně nejlepší kolony tady. To je v Nejlepší cestování po Praze dneska, takže nevím, kdo je, nevím, o co jde, ale ať to trvá věčně. <laughs> Fortuna Liga 21. kolo je za náma. Hmm? No co tě tak jako nejvíc trklo do očí? Zaujalo? Hele, Co jste to vlastně zase, řešili, že to vlastně řešili, že No, řešili jsme um, jako spíš ty červené karty, které proběhly, ale mě osobně zklamání Olomouce, myslel jsem, že už to zase zvládnu. díval jsem se na ten zápas, takový jalový, ty vole. To, já tomu říkám přepínám, jo. to znamená, že mi to nebaví, Olomouc teď myslím teda konkrétně. A přiznám se, že mě překvapilo a přál bych to už Kovimu, aby konečně taky zvládli doma zápas jako ligovej, který zvládli myslím naposledy a samozřejmě na podzim, ale nebylo jich moc, ale teď se nemůžu vybavit s kým, ale teď jsem si myslel, že už to zvládnou i po tom, co si myslím, že sbírají celkem chválu za, za projev, takže to mě ještě osobně překvapilo, že Pardubice nezvládly ty teplice, no. myslím si, že Olomouc a i Pardubice, že by to mohlo zvládnout. A tady jsem prodrbal kilečko Švancího, protože jsem sladil samozřejmě ten baník. No, už jsem jim nevěřil, myslel jsem si, že, že to David zvládne. A, a myslím si, že i ať třeba můžeme se bavit, že, že baník trošku měl štěstí při těch střelách, ale šel si zatím a zvládl jí break. Takže Everton jak to zakončil, tyvo, to, to je nádhera, takže to máme rádi. Brazilec, takže, no. Takže tohle mě tak nějak to. A překvapilo mě, že, že zase jsme udělali trošku chybu v některých fázích toho varu. Teď nemyslím ani druhá žlutá peška, ale u toho Daníčka si myslím, že, a proto možná to otvírám to téma, že tady si myslím, že VAR mohl být jako citlivější a třeba to úplně nechat. Nebylo to tak úplně průkazný, jaká byla intenzita a myslím si, že do sebe valili boba dva. Takže tady zase trošku došlo chybě. Ale jsou v tom takové hodnej, že si bych si přál do budoucna, být tyhle momenty vlastně vznikali co nejméně a aby třeba ten var byl i jako citlivější k tomu, že když se dva pošťuchujou, tak buď to obaven anebo to úplně nechat. No. Vy jste to hodnotili, kluci, s někým někde? No, jak jsme tady s... no, spolu, My červená. Jsme to červená tady. je mm -hmm. No jako v tom smyslu i, že jako takhle zkušený hráč dá vlastně jako mm. možnost právě tomu, aby aby mohl To dostat... se nechá vyprovokovat. a já, no, a já mm. si myslím, že by to jako měl, měl ustát navíc ještě, když jako vedou. Hmm. tak že asi by ty emoce měly zvládnout trochu krotit. Tady mu ji prostě prednul a myslím si, že jako rozhodčí upřímně jako neměl úplně na výběr, protože kdyby tam asi jako i do budoucna došlo k tomu, že by mu to vlastně jako odpustil, tak v jiném zápase, kdyby zase dostal někdo jiný, tak by se to jako vracelo. A tady jsem to... se na to Daníček jako musí dát majzla. Čitě... A říkal jsem, tak mu ji měl naložit jindy. Víš, nějakým, já nevím, souboji, v hmm, něčím. Tady ještě no. pro něho hovořilo v neprospěch, že to bylo ještě jako klid. Že? Hmm. Jako z ním, se oba, bylo vidět, že tam jo, už sebou něco má. Leo, ale jo, panák minule minulý týden. No, tenhle úhled pohledu já taky beru, bavili jsme se o tom taky dneska v tykyně, takže každý na to máme nějaký svůj názor o toho, tady ty podcasty a pořady jsou. To je v pořádku, ale jinak jako zásadně... Dobrý fotbalí, myslím, že jsme viděli určitě na Spartě, Slávě to zvládla, i když zase Karvina jako nezačla vůbec, jako, nebo ne, neza, nezačala, ale jako přijde mně, že tam něco je, že, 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 by to mohlo fungovat, ale ty góly, co dostávají, ta šílenost. Jo, takže to. A, a skok vlastně uh, na trenéra Trpišovského po gólu jsem já vyhodnotil, že za mé éry tohle prostě nešlo udělat. To bys jako lezl trenérovi do zadku, strašně. Mm, ne? jo, jo. To, ne, to, nešlo vole, jako tohle udělat. To prostě dneska se tomu jako nedivíme, je to jako radost, chápeme 19 let, chápeme, že je z jiné země, všemu rozumíme, ale mu teda zlomil vercajk nahoře. No, chtěl říct nahoře vercajk. Možná no, uh, no, oba. No, no, taky a, a, tak to bylo jako, jako, fajn a, je teďka v hledáčku jako fanoušku určitě, jak si povede dál tenhle hráč, Přiz, přiznám Dijuf, se, si, že Dijuf? Dijuf. Takže, takže, to taky bylo jako fajn, jako jo, tak mě naše liga baví, že ni, nikdo, Nikdo nevypadá, ne jako jak že by byl propadák. Hmm. Jo. Těším se teďka, jak zvládnou dva venkovní zápasy o vlastně. Nás čeká úterý sobota nebo úterý neděla. Jestli Budějky to znova nakopnou dobrým výkonem a tak dále. Zase dali dva góly, předtím tři, jo, takže uvidíme. Jo, Myslím si, že je na co se těšit. No. Hmm. Hmm. Blíží se derby, jak pohárový, tak i ligový. První, to jsou zápasy pr první dvě na jaře. Jo. No jak to vidíš? Rozložení to jsem myslím bo titulu, že, ty, že ty zá... ja, Jasně, že určitě Slávě nedělá dobře, že již ztratí ve zlíně, ale myslím si, že jsou to právě ty zápasy, které který rozhodnou uh, vlastně o titulu, což bych řekl, že je asi jediný jasný, že to je mezi něma. Já nevím, uh, protože asi Spartani řeknou, že to je jasně pro Spartu a Slavisti naopak, ale přijde mně, že je dobrý, že oba si nějakou kvalitu drží. I když ano, teď se můžeme bavit, že že Slávě třeba klopítla v tom zlíně a tak dále. Zase dobrý zápas bude Sparta venku a, a i, s tím, i, s tím, Libercem, když se nechali zatlačit. To je těžká otázka, kdo z nich. No, já si nemyslím, že je někdo teďka lepší jako, jako nadstandardně. Jediný, co tvrdím já pořád, a to se možná teď ukáže z Galatasaray, že Slávě má za mě větší jako kvalitu v kádru, jako širší. Že ta minutáž těch hráčů, posty vepředu a tak dále. Je dobře, že, že ten Ola, Unží, Ola, gola, takže taky jako tla, tlak trošku i na to, když Kuk tam může hrávat zprava, jasný. Uvidíme, no, jako teďka třeba Spartě budou chybět ty kluci, tak jsem zvědavý, jak se s tím poperou, protože jak Rineš vlastně, tak, tak krejčí úplně, že jo, a, a to mě, a kdybych měl dole pod sebou, tak budu taky naštvaný, že jí bude chybět ten Birmančevič, jo, ten je šikovný, jak svině. takže teď uvidíme. líbí, no. ten je, teď, teďka je, se ukáže vlastně, jak ta, jak ta Sparta to má široký, nebo ne. No. Hmm. Ale sleduješ teda hodně Fortuna Ligu, jo? mě Vytipuje baví, si zápas mě, nějakej, mě baví, no? vždycky vidím kompletně všechny sestřihy a mm -hmm. myslím si, že dva zápasy jako vidím. No. To mm -hmm. jsem se díval vlastně a tu Olomouc, ale to se přiznám, jsem teda přepl, mě to nebavilo vůbec, tak jsem to říkal Přepínák, jasně to jsi říkal, říkal no? se říkal. To, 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 je jak ze stavrace, už tam nendu. <laughs> Musí o mě přesvědčit, to jsem takhle měl kdysi, s kým jsem to měl, tyma, myslím s Budějkama, no, to mě trápili takhle a mám to i ze zbrovkou, nebudu lhát, Jako fakt mě to kolikrát nebaví. Tak to se jako taky, no. je prostě vole, hrozný, když mě to nebaví ten fotbal a fandíš tomu ještě, jo. a to nechceš jít dom. Jo? a ještě ty lidi nadávají na té tribuně, že tam chodím samozřejmě naživo. Takže určitě vidím celý sestřích, ty důležitý momenty a vždycky si vyberu den, jeden nebo dva zápasy, které jako určitě vidím. Jo. Takže já když vidím pak třeba, co se asi můžeme bavit v tyky tak, tak, tak mm -hmm. se na to koukám. No. Ale jsem rád docela, že jsem opustil tu tu scénu by těch hostů. Myslím si, že to není moje parketa, že, ty to děláš dobře, že jo, ten Volprecht, jo, kluci, ten vysoký blond vždycky ty jména zapomněl. jako už jsou jak Peťa Uličné. Tonda samozřejmě. Že to děláte dobře, bavíte mě u toho, jo, takže, takže to jasný, že, že to... No David v té první části pořadu tě vlastně jako uvedl, že jsi vlastně bavič. Což no, si myslím, že v jistý míry je no, pravda. Já mám rád prostě srandu a já jsem teďka beznovně dělal sportovce roku a to je úplně jako vážná, jo? To není vole moderování, jako Jo, a vlastně... z jsi... situace udělal jo, nevážnou. Jo, takže jsem skurvil snad osm men, ty vole. Z toho dvě ukrajinský, což dneska, vole, něco takového udělat. No. To je všechno špatně, vole. Takže ty přišli, vole, ty sportovci, ale to byly jména, vole, jako ch, e, vole, dvě ch, e, vole. Tak to by, vole, podle mě i profík. Měl to i... zní jako cheche. No, no, a to bylo nějaký čo, jo, takže... Prostě měl jsem s tím problém, ale udělal jsem to tak, jo, že svém, že vlastně cel, celý, ten sál se smál, že jo, tak dívej, snažím se uh, i tomu fotbalu dávat spíš tu pozitivní jakoby vložku do no vsupku a, a, teďka, jak dělám ty, ty divadelní představení, tak je to o tom, že se snažíš ty lidi bavit. No. Horší je, když se nesmějou. No. To se mi taky jako párkrát stane, že i ten nejlepší for a ticho. No. je třeba v hlavě se mi to stalo to nefungovalo asi, asi čtyřikrát, ty vole. To si říkáš, teď, co teď, jo. A bavil jsem se potom s Peterem Rychlým, jako už dneska bych řekl legendou, jako tady těch různých, jo, že jo, rychlý prachy začínal, jako pod, podvědomí, dneska primář mázl v ordinaci a tak dále. A on říká, musíš si vybrat, vole, jednoho, který se směje a hrát to pro něj. <laughs> a ono se to jako docela daří. Jo, že... Funguje to Ale prostě... Takhle, začal jsem to jenom v hlavě, jo, jinak uh, mě to strašně baví, máš plný, plný sály a, a vlastně vykládám po sobě, dělám si ze sebe hlavně srandu, že jo, takže, takže, ano, snažím se bavit lidi, ale zase nemám rád to slovo úplně bavič. Bavič byl pro mě Laďa Menčík. Co se věřit za teda? No. Já jsem řekl bavič. Já si řekl bavič. to jako nevadí, ale je to takový jako ten influencer. Ale no. přijde mi, že ten žánr je ti prostě jako blíž, no, že musím říct, když vidím nějaké jako tvé výstupy, jak jsi zmiňoval x těch soutěží, tak máš samozřejmě je to nářečí takový, který k tobě už patří a jo. jako vtipný to je. No. Já se do těch odborných jako věcí ani, ani spát jako nepotřebuju a vlastně nechávám to radši vám, co, co, co i když to máte těžký, jo. Protože víte, jak to je. Pochválí spartu, ale ti no. napíšou slávisti. Já to vím, že to je jako těžký, to si málo kdo dokáže jako i, i, i třeba. Ty, ty řekneš, tak jak jsme se bavili, říká vodaníčkový, že to je červená, někdo řekne, že není červená, tak ty prostě dej svou kůži na trh, na to jste připravení a, a musíte to jako i od, musíte znát i ty pravidla. Já je jak neznám úplně dokola. Jo? V rukách máme všichni bordel, nebo něco hmm. nám řeknou ti rozočí, ale vždycky je to o tom. A já vždycky říkám, vysleduj to pak v těch nižších soutěžích. Že, že vlastně hmm. sám to hrajou ty hraješ co z divizi, hmm. no, tak to ještě si myslím, že může ta, a to se nechci úplně všech dotknout, ta kvalita těch rozhodčích ještě může jakž tak, nebo měla by být, ale já, vole, já hraju vole, první B, rozumíš, tam se může malá domů, vole, to ne <laughs> ty není prdel, A teď nedej bože, vole, je v 90. centr a ruka, vole, ve skluzu, a vysvětluj někomu, vole, já tam běžím jako chytrej, jak, takhle, jak, já, jo. tam běžím jako chytrej, ty vole, hele, je, je, to jako v přirozené povoze a on na mě čumí, bíčo ten bek, vole, funí, vole, 120 kg. já říkám, co to mylíš, vole. vole. tam borci za bránkama, a je to tak prostě. No. Ale Těžko to tý se, tý divizi, se... Teda, no. ale to Ale já, já se do toho moc jako tam nepouštím, já jako řeknu svůj názor, jsem takový relativně většinou teda jako bez nějakých emocí, protože no. beru i to, že vidím chyby v lize a tady tyhle ty kluci, ještě když jste je třeba jaký mladý klučina, tak říkám, ale tak nechte ho bejt, jo. tam se hádají vždycky ty naši takový, ty, který jsou hodně hádavý kvůli každému rohu, že on Fotočeným to má na, na 30 autu, metrů vidět, a, říkám, tak to a, neviděl, jo. Ale jako někdy jsem taky říkají, už trošku ty, tak Nám to řekni ty experte. No, říkají. Jo jo, ex no, jo, no, expert, jo, jo, někdy jo, expert, jo, no, jo, jo, Někdy jo, někdy jo. televize, furt mě říkají. No. A když je to, ale když vidíš, že se ten, já jsem jako většinu na ty hráče jako spíš příjemný, já si s těmi soupeři jako trošku jako pokecám, nebo už tam já už nemám úplně takovou tu motivaci, že musíme vyhrát. Jako já chci, aby jsme aspoň hmm. hráli, ať to nějak vypadá. To vidět, že nemá prachy za bruj. No, ne, tak jako jestli, jestli, jestli prohrám nebo vyhrem, no. říká, že mi to je úplně jedno, jako chci vyhrát, ale není to už pro mě v tuhle chvíli nějak jako mm. extra zásadní. Uh, jsem radši, když ten náš fotbal tak aspoň nějak trochu vypadá, a upřímně v té divizi teď vypadá spíš hůř, protože jsme spíš jako oslabili a tak nějak to jako umlátíme na standardky, já házím dlouhý auty, jedinice, mi zůstalo jako místo centru, takový ty uháp na dlouhý, jo. Takže tam sypem z toho stran si tam máme, chory, máme no. tam nějaký, máme štouké, tam jednoho vysokého. a <laughs> jak se budete mančat, co hraješ? Hřebeč. Uh, Řebeč, no. uh. Ale asi se udržíme, podle mě, je v pohodě v té divizi. ale bych byl se radši, kdyby jsme spadli, protože minulý rok mě to jako bavilo víc. Uh, dokázali jsme tam jako nějak párkrát přihrát, no. a říkám, teďka je to víc na sílu, ale to by se daří jak? V divize je těžká. Hele, uh, já jsem byl nastavený v tom, že já jim říkám, že oni jsou srdcaři, je to jejich vlastně klub a dělají to ty kuci jako ti místňáci. A když mám volno, tak prostě jdu. Nechci za to ani korunu, jenom prostě mě musí nechat hrát, tak jak to mám já v hlavě a vlastně výhoda je, že můj výkon neřešíme vůbec, hmm. jako nikdy, jo. Já mám fakt strašně moc asistencí, a góly nemám, mám, nemám ani jeden, to teda je velmi hrozný, to, to je strašný, ale je teda pravda, že mi jeden dva na golmana, já obejdu golmana, pak to dám tomu mladému vedle, jako já, není to ambice. A že jsem vidět, jako učil v tom zápase, ale, ale vlastně je to, jak říkáš, no, vlastně mě to je v celku jedno, jak to se? Jak losu? V průběhu zápasu. Tak já si povídám s lidma, že jo, jo se vůbec nevracím, jako vůbec, to je nádhera. A jako berou mě kluci, je to tak jako, že jsou jako trošku i ta exibice uh, v tom zápase a nejezdím ven, to jsem právě ten expert z té televize. Mm -hmm. A to je hrozný, ta druhá minuta, aut, vole, on to pískne jako pro nás a oni utočí na mě. Já vůbec, jo. vole, nic ne, tam ani jsem ještě nebyl u balónu. Já se já se, se rozcvičuju vlastně, já vždycky říkám, jo, to je taky nádhera mám, máme jako, nebo já mám výhodu, že vlastně můžu přijít třeba za pět minut zápas. že se obleču a jdu na hřiště už jako to. A já se rozcviču vlastně během toho utkání. A je to, to nechci zlehčovat teďka tu první B jdu, to je jenom moje velké nějaký tady rozmazlený jo, věci. A, hodlám vlastně od léta naskočit jako do té vesnice, kde bydlím a to už je úplně jako fakt, myslím, že ta poslední soutěž. A to bude na druhý poločas. A to je úplná pecka. To je, oni mě říkali, že mají šatny nový a mě to vlastně jako úplně jedno, když mám, mám za minutu vole to. Jo, chtěl bych jim pomoct, tak víš, jak to je vždycky, když se, se, seš, seš náplava čerstva v té vesnici, že jo, tam mám nově postavený barák, tak, tak, jim chceš nějak pomoct, tak asi jim nepomůžeš vole na tom, na úřadě, že jo, <laughs> s nějakou kopírkou nebo s nějakýma mailama. Že bys tak to můžeš, postavil třeba. Jo, v kostele taky úplně, že jo, tam nemůžu, že jo, protože taky jsem nějaký zákaz, blbosti, tam jsou zákazy, tam, tam je vždycky ne, jo, farář, vole, ty jsem na ní nechoď, vole, za ta Tak přes ten fotbal, no, No, tak přes ten fotbal a, a, udělat si tam prostor v té hospodě a chceš jim taky nějak pomáhat, no, s dětskama třeba, nevím. Takže baví mě to, pořád to chci, ale jdu, hele, fakt jdu třeba pětkrát za půl roku. Exibice miluju, jo, exibice, Realto Praha, CG Team, zbrojovka, stará garda, Mercedes tým, tak to jsou všechno tak, jakoby, co jezdívám. Baví mě to za máš vedle sebe. Legendy obrovský, já vždycky říkám, že jsem ve fotbale nic nedokázal. Máš vole Tondu Panenku, jo, tady ty Karol až to jsou úplně ti starý borci, pak ty kluci, kteří opravdu, ať jsou to herci nebo zpěváci, tak jsou, tak jsou lídři v těch svých pracovních věcí a baví tady showbiznisem ty naše koncerty, ať už jsou to Vojta Dík, že jo, třeba nebo, nebo já nevím, různý ty, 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 ty osobnosti, pak máš tady ty horstí, ty sparťani bývalí, víš co, a panuje tam, I s Ivanem Haškem se mu bude hrát s trenérem, leptá se strašně moc exhibicí a vlastně zjistíš, že ty kluci jsou strašně fajn a příjemní a chodí na tebe hodně lidí, vždycky se zabije čuník, to je taky důležitý, aby bylo s křenem a křenem v s a, a vlastně... – Jsou to je vstupní podmínky, jo? jo – jo, jo, to jsou, <laughs> Prase to jsou dobrý, dobrý věci a fakt je tam odlečená a nikdo na tebe neřve experte, vole, to je, je důležité, že panuje dobrá atmosféra, Oni si teda myslí, že nás porazí, i když tam přijedeš jako teď, to nemyslím, bučením zle, s Tondou Panenkou, s Karolem Dobíášem, s Láděm ale furt jsou tam ti voříškové, otépkové, vole, Jarda Černý a spol a tyto ty, to, ty to vždycky. Já to Je, většinou komentuju, teda ten zápas. To. Jo, jo, jo. Mm. Baví mě to strašně, ty exibice jsou skvělé, takže to mě, to mě strašně těší. A a vlastně zpátky k té kariéře teď, tak spíš bych to chtěl nechat a pomáhat radama, třeba jo, i když samozřejmě blbí, když moc na tom hřišti neběháš a radíš, tak těm mladším, kteří třeba zrovna začínají, aby to nenechali, aby, aby, protože ten vesnický fotbal, mám od něj trošku strach, že, že to skončí, mm -hmm. no? že, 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 vlastně ta líheň, tak, tak takhle, že ti kluci už dneska si nehrajou o víkendech, jako když nemají nějaký svoje koníčky na tom hřišti fotbalovým, už jich tam běhá čím dál tím míň. Takže ten ty, a tam jsme vlastně rostli fotbalově, že jo? před barákem, když jsme si kopali a lezli jsme po stromech, takže v tomhle v tom směru si myslím, že ten fotbal, nebo možná nejenom fotbal, dostává, dostává zabrat, tak uvidíme, jak to bude. No. Někde jsem slyšel i ten názor, že by snad by se mělo hrát 8 plus 1, když mhm. se hrálo jako na menší prostor. To, protože nejsou lidi, jo? Nejsou lidi, no. Mm, ty jo. To si nedokážu jako představit. To si nedokážu představit. No představit. jako ty technologie jo. prostě vzali ale... vzali ten čas těm dětem, který teďka to třeba víc samozřejmě sipou do těch telefonů, mm. PlayStationu a bůh. Ale musím jim, to říct, že když hrajeme, tak máme jednou na střídání. Jo. A hrajeme mm. proti někomu a oni mají dva. Jo. Mm. Může, no jasně, můžeš mít zraněný, ale je to prostě tak, že, mm. že vlastně. A to můžete střídat hokejově? Ne, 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 ne. ne. To a to je třeba David, David, David nikdy nehraje, to ještě můžeš udělat. No. A když bude mít víkend tři dny, tak jo, no. Tak to <laughs> no, to je další věc. Tak víš co, mladý mě hraje v nároďáku, dcera jezdí na koni, malenka má šest a chceš být jako víc doma, takže i ty víkendy, ty to máš třeba pracovně a já chci být lepší tata. Jo, pondělí, středa, pátek mám představení, tak o těch víkendech bych chtěl být doma, takže je to musí prostě to dobře zapadnout, proto chodím jenom třeba třikrát za, za Jaropodu třeba. No. Takže je to složitý s tím časem a chci, jako pomáhat vícem dětskám, tak mladej, že jo, teď, teď, tím úplně žijeme, že jo, je profesionální fotbalista a je nastavený v hlavě desetkrát líp směrem k fotbalu než já. A ti nechci škodit, ale možná stokrát, ne? Možná stokrát. <laughs> <laughs> takhle, on mě říká, že si jde sám do, z ničeho nic z devět večer do posilovny, jo. No. Hmm. Takhle, já, já, mu samozřejmě neřeknu, že dělá chybu. Já říkám, to, <laughs> tak jsi dobrý, ty, to je super. Samozřejmě, on, jdeš se mnou? já říkám, ty ne, hele, já musím něco udělat v garáži. Já mám představení, A do ledničky. Ne, jak, jako je fakt dobré, jako tady v téhle povaze. Hmm. Jo. Samozřejmě pak to musíš ukázat na tom hřišti, to je jako bez debat. Tomu vždycky říkám, hele, můžeš běhat a můžeš tady chodit do posílení, chceš, nebo centruješ, vole, nebo nezasekneš, nebo budeš hrát dozadu, tak je to samozřejmě průseb, že on je ofenzivní hráč, levák, tak, takže víme, o čem mluvíme. Je to prostě uh, teďka nastavený tak, Podepsal profesionální smlouvu, už má myslím rok, a už by jako koukal potom velkým fotbalem. No. Jo, on je teda ročník narození 2007. 2007. Je v 19. Zborovce? Je v 19. Byl v A teď ne. Teď ne. Byl na, na dvou tréninkách, akorát. A vlastně bylo nám řečeno, že ještě na to má půl roku třeba čas. Když mm -hmm. bude to pokračovat, mm -hmm. tak to pokračuje. A já jsem i trošku rád, protože dívej, v tom Ačku by třeba nedostal tolik příležitostí, e, jasně, můžeš jít v sobotu za Ačko, v nedělu za dorost. A on má ještě v dorostu dva roky za 19. Je tam hraje Šparta, Slávě, Baník, jako fakt bych řekl top zápasy. A dělá všechno proto, aby tam měl tu minutáž směrem k tomu, že mají kvalifikaci na U17 euro a pak euro jako samotný. Ale už sleduju ten jeho život. Jo? On se teď vrátil ze Španělska, vlastně teďka jdou do Bosny a Hercegoviny, zase už rád tu kvalifikaci a pak je na Kypru, když se to jim to povede, tak je na Kypru vlastně uh, euro. to euro a, a jako nevím, oni cestujou. Ty vole, to, to se mi zase líbí, že ty peníze jsou tam vidět, že, že kluci jsou ubytovaní někde, hrajou na dobrých hřištích, uh, jsou streamy z těch zápasů, takže jako tata nemusím třeba úplně mm -hmm. se jít na něho podívat. Takže v tomhle směru musím říct, že mají i dobrý manšaft, mají do, uh, trenér Žilák a spol. Musím říct, že, že možná máme před sebou jako dobrý hráče i do budoucna jako směrem do ligy, ale víte, jaká je umrtnost, kucí, no, takže jo, jo. já mu to říkám ale spůj, no. Ten ročník je fakt skvělý, koukal jsem na to, hmm. ta sedmnáctka, hele, Moudrý, Belžík, Čížek, Slončík, Panoš, Višňa, hmm. Sosna, Kolařík, Sigl, Nechvátal, všechno zajímavý frajeři. Hmm plus tvůj mladý samozřejmě a další ještě můžeme jmenovat a 17 je fakt jako excelentní. máme, ale máme vidím to ne, jako kluky, velmi no. dobře. oni mají to dobře poskáraný, napadaj, mají problémy, dobrý je, že uděláš i nějaký výsledek, třeba Portugalsko se porazilo 2 -0. jasně, pak s nimi i prohraješ, ale jakože jsou tam dobrý věci i směrem... Honě že... to je o fotbale, že to není jako náhoda. Jo, jo, jo. jo takže... No, a jak vypadá analýza vlastně toho zápasu, když třeba koukat na mladýho, Bavíte se hodně jako o tom zápase? Bavíme, potom... on je až moc chytrý už na mě, mladý, on to má jako z těch trenérů, leté, tato viděl, jak jsem to tady zapresoval a já to třeba úplně vidět nechci, já spíš vidím to, co je, jako je ofenzivnější balonem hmm. a tak. Takže ano, on, on, on jako třeba ti řekne, no já jsem tady vykryl ten prostor, tím pádem jsem to zavřel a oni museli hrát tam a tam jsme to získali, takže vlastně jsem tomu jako pomohl, že jsem nebyl línej, takže jako dívej, bavíme se o tom a já mu spíš vyčítám nějaké věci, že chci, aby hrával víc jako aby nebyl alibista. Já hmm. prostě nesnáším, když, někdy, když levý křídlo dostane balón, má před sebou jednoho hráče a nejde přes něj to tomu vždycky říkám, bylo, jak to uděláš, že, dáš dáš dozadu a nepokusíš se přejít přes něj, když je tam sám ten borec, jeden na jedno, prostě musíš jít, je to můj takový jakoby daný, daná rada, ale já jsem jako celoživotní jeho fanoušek, takže já jsem ne nepotřeboval to s ním řešit. Já jsem říkal, máš trenéra a ten na ti to vyhodnotí, protože, protože, trošku jsme měli i štěstí na to, že ho vedli jakoby kluci, kteří bych řekl, že mu měli co dát a dávají, včetně toho národňáku. Takže já mám výhodu v tom, že jsem fakt jenom ten fanda. Jo. Takže ano, řešíme něco, ale, ale spíš mu radím, že se asi třeba zkusí občas penaltu vzít, standardku, protože ty leváci, on fakt má jako dobrou kopací techniku, že? A, a, samozřejmě říkám mu to B, říkám, a o to víc musíš tu pravou. To je prostě, vole, hmm. naučit se centrovat pravou nohou a budeš, vole, jo, ten Roben to taky šel zprava. Už to není tak, že dneska leváci hrajou jenom na levo. A naopak hmm. mladý často hrává pravý křídlo, že si to může navést a tak dále, ale musí pilovat i tu pravačku. Takže spíš jsou takové jako, a musím, jsem za to rád, že máme jako dobrý stáž, spíš takový kamarádi, než, než jako syn otec. No. Problém je škola, no. problémy. Ta, ta, mi to o té pravačce moc neříkal, no. Hmm. Hmm. no protože já mu říkám, vždycky trénuju, co ti nejde. Já jsem jako neměl nikdy hlavu, katastrofa, ale pravou a levou jsem vždycky měl dobrou, protože já tě to jak chce, tak jsem to prostě trénoval a trénoval jsem strašně penalty. Já jsem fakt, musím říct, že jsem podle mě kopl nejvíc penalt za svou kariéru na tréninku, protože borcovi jsem dal kilo, jo, a ten mě chytal naplno. T když, hmm. Hned on kilečku už tenkrát vzniklo, no. Tak, ano, Takže třeba Mira Filipko, co, hra, co chytal ve Slovácku se mnou, ten, to bylo třeba 8 penalt každý trénink. Byl jsem třeba 6 nedal, tak on byl rád, že jsem mu hned vysýpal 600 Aha. a bude jeho, jak, to nebylo vyplacené. Petr, tak takhle ně. <laughs> takhle nie. To bude i hnědka, jinak já byl serem. A to jenom podotýkám, že Borcovi bylo už třeba 38 tenkrát, když já jsem. Takže to bylo skvělé, protože ty jsi ho vlastně nakopla, aby ti chytal naplno, protože kdo, ti kdo po tréninku bude chytat penalty, hmm. blázenu. blázen. Bo. Hmm. Jo, takže jsem mu vždycky jako dal takhle nějakou, nějakou bomboněru. A tomu říkám, že právě ať to trénuje, jo. že si chce kopat trest nějaký, tak to není, že najednou vidíš Messiho, že to trefí a on si pak jde. Takže spíš mu říkám, aby dělal aspoň to, co to, co je jako důležitý směrem k těm věcem, co by třeba mohl kopat, protože já si myslím, že ty leváci skoro všichni mají dobrou kopací techniku, to mají od Boha prostě asi daný. A penalty, standardky a, tu pravačku. No, hlavu bohužel asi zjedil po mně, tam není vůbec jako náznak, jako... myslíš timing a takhle, jo? Takový ty věci, jako, že to nemá, ale prostě. Říkám, tak to trénuji prostě. A tak má dobrý vlasy zase, no, tak si to nechce pokazit. Jo, to má, je dobře, Jo, takže mám, dělá mě radost ale všechny děti mě dělají radost. No. Tak dcera zase, ta je dobrá, ta je chytrá, takže bude studovat pravděpodobně směrem architektura. Ta starší, ty, jo? Ta starší, no, takže tam ta zase jako, a dělá beach volejbal, no, takže a jezdí na koni, no, a ten Kun je blbec, vole, to je... Jsme koupili, vole, to... Jak to poznal? No, protože vole, je to hajzl, vole, jak nemá mrkev, tak ke mně nejde. Vole. <gasps> tak si <simak>. <enhance> ta To je to stejně, jak když nemáš chlebíček. No, no, koupili zase. jsme, vole, ještě, ne, ještě ne, vole, hříbě. A, a, vlastně dva roky se o něho staráme a, a, je to takový, no, kdo, kdo měl kdy koně a koupil dětskou. A mě nekoukej. No, tak je to složitý, no, to prostě. Nekupuj koně. Já <laughs> měl jsem to v plánu teda, Fakt, no, jo? Ale... No, je to ty vole, teď tomu nerozumíš. Připrav hmm. se na to, že ty tomu nerozumíš. Hmm. Jako, to jsem, hele, to jsem na, na rovinu, Basket, vole, házená, hmm. kurva, aspoň něco, vole, jako ta chytrost, ta, vole, já nevím, něco, ví, dva na jednoho, něco to, to prostě udělá, jo, fotbal, hokej, okej, ale v koních ty hmm. vole, divíš, hovno. Ty musíš nacítit toho koně nějakou psychologii, vole, teď, jo, kdy na něho vlastně vlést, začínat jakýma překážkama a tak dále. Jo, teď. A nejde aj teďka úplně o peníze. Spíš o to, aby to dítě bylo v bezpečí, když na něho sedne. Jo. Mm -hmm. on je, ono je nebezpečí, když jedeš vedle něj. Projede Borec na kole a on se ti splaší a hele, už jsme dvakrát byli ve špitále mm -hmm. a neseděla na něm. Yeah. Jo, že Prostě se splaší a je to prostě monstrum, ty vole, veliký. Jo. Mm -hmm. A to máme, vole, pojďme si říct, jako nechci říct, že máme žebráka, ale stal 70 tisíc a když někomu řekne, jasně, že to je hodně peněz. No ale vole, ti, co jezdí, tak stojí tři miliardy. Takže vole, městní borci dělají prdele, si má třeba 4 nohy. Vždycky <laughs> <laughs> prdel, Ty vole, ona ho má za to. A ty máš vlastně koně, no, má. A kolik stál? On stál 70 tisíc. <laughs> Třínožka. Jak se to je on, tahá, on, taha, on taha dřevo v lese, jo. <laughs> Přitom je při tady, při tady, při tady šikol, lej, taky jako přeskočí to, vole, tohle, jo, je to hezký, oni mají pěkný obleky, ty čepičky, kravaty, vole, je to jako pěkný, ale stál jsem 100 litrů, vole, jo, to je prdel lidský, že, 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 to, no, že nemáme úplně jako žebráka na to hobby, to jako stačí a jim mu dáváš a modlíš se, ať mu nic není, jo, hmm. ten veterinář, vole, to, to, to nevy, nevyjede, vole, pod 5 litrů. No a malinká, tam má šest, takže ta je famózní úplně. Má ráda fotbal už? Ta je, ta bohužel s mamou jako s manželkou takový, že moc ten fotbal ne. Je. Takže jede gymnastiku a malování a to a, a takže jako malinká je skvělá no. Tak ta mě, ta nám vlastně všem tak jako smeluje tu rodinu, že Ty malinký děcka jsou, jsou prostě smelovači a, a jsou rád, že vlastně jsou to dvě rodiny že ty vztahy jsou jako dobrý, že se vlastně vydáme a je to vlastně v pohodě, že, že vlastně i, i, ta starší dcera, i vlastně mladý, tak se mají jako rádi, těší se na sebe, tak chci, aby Jasný, že manželky se jako <laughs> nebudou muset, ale, ale, ty děcka by měly jako mít celý život dobrý vztah a na tom, na tom vlastně nejvíc pracuju, aby to tak fungovalo. Mm -hmm. Zbrojovka, to je taky část tvojí rodiny, Hmm. Dá se tak jako říct, už si naznačil, že nejsi úplně spokojený s tím, co se tam odehrálo na podzim, šestý místo, hmm. devět bodů ztráta na Vyškov. Jak to vidíš s postupovými šancemi, jak to vidíš s budoucností toho klubu celkově? Nový majitel? No, Dějou se tam nějaký není kroky, to zatím jako vůbec znát, nový majitel, nevím, jestli třeba nedorazili peníze, nebo nikdo tam není novej, jo? pomáhám jim na marketingu, takže jsem takový jako spíš kámož toho klubu, než, než nějaký zaměstnanec, to bych ani nechtěl tohle slovo slyšet, spíš jsem jako kamarád a když něco je potřeba, tak se snažím pomáhat. Necítím tam zatím vůbec tu změnu, což je vlastně takový v úvozovkách může vypadat jako bezvládí, protože starý majitel vlastně asi extra do toho už peníze dávat nebude chtít a nový majitel se vlastně zatím neangažuje. Udělali jsme určitě dobře, že jsme přivedli Luďka Pernicu, to uh -huh. jako bez debat, to, to když bude zdravý, tak nám dozadu pomůže stoprocentně. Sedm bodů do plusu, tak no. Může být. A jako nejsou spokojený s tím, že vlastně my jsme krásný příklad toho, že je fotbalista spokojený. Jo, to zvaně, takzvaně, A podle mě za to můžou manažeři. Jo, já to dávám zavinu manažerům, že dostávají ty majitele klubu pod takový tlak, že ta smlouva je postavená na tom, že ty s ním nemůžeš nic dělat. Jo? Prostě už není žádný dobečka vole, už nejsou žádný pokuty, už nejsou žádný vyhazový vole, už nejsou žádný takovýhle jako postrašující věci. Že dá se říct, že ta smlouva je postavená tak, že ty. A to není jenom zbrovka, tak to prostě je. Podepíšou smlouvu vole, na tři roky a jsou to betonové kufry vole a ty s ním vlastně nehneš. Jo. Musíš mu to vyplatit do koruny, a vlastně není ta zpětná vazba od těch kluků vlastně e, jako žádných. A to není ani pomluva, to je prostě realita vole, teďka stavu fotbalu, jak to je. A ty smlouvy jsou prostě blbě postavený. Takže vlastně i když to přijde někdo v úvozovkách nastartovat nebo dohrát, tak ty vole ty s nima nehneš a vlastně si uvědomuješ, že to už není divný, že předtím nehráli dobře a říkáš si, že bych v té zbrovce to mohli znova nakopnout. Takže jsem z toho zklamaný, my jsme k toho jako zdárný příklad, že, že ty kluci prostě jsou tam podle mě spokojením, protože pojďme si to přiznat, zbrovka má nejvyšší rozpočet hmm. a ty platy, to vím, jsou tam jako nejvyšší ale vohodně. Jo, to znamená, že když srovnáš, já nevím, teď se ani nechci bavit o Vyškovou, protože tento má složitější v rámci zahraničních majitelů, ale když pak vidíš, že prostě hraješ, já nevím, a to ani nechci z TB, ale třeba já nevím, myslím si, že průměrný plat ve druhé lize je třeba 40, 30, 40 tisíc, ty kluci si ještě můžou, můžou někde vypomáhat. Vlastně bavíme se o vanděáku, chodíme a takhle. No, jich no. je minimálně hmm. 6-7 těch týmů hmm. určitě bude a my jsme určitě někde, někde okolo třeba 80, 90, 100 tisíc a, a prostě nechci do toho házet ty love. To určitě ne. Nikdy jsem to ani neměl rád, když jsem já hrával. Ale kurva hoší, tam musí vidět ten rozdíl. Rozdíl, že jsi takhle placený, že my tě chceme, když už teda ti nejde vole o klub, tak ti musí jít sám o sebe, že když vole kdykoliv zvedneš ruku, tak tě musí chtít pět týmů. chápu, že tam jako necítí spíš ten zápal, jo, těch kluků. Teda. Vůbec, vůbec. Já jsem viděl pět, šest zápasů vlastně uh, i venku. A mě, mě, tam nepřijde, vole, tak, takový ten, vole, pojďme, já to fakt chci nastartovat a já i tomu klubu nebo svýmu jménu chci jako pomoct. Takže mě to mrzí, málo šancí, spolíháš na řezňu, jako, hmm. že mě to přijde, že to nakopne a a vole, snad dá nůžky, ten to bude mít taky těžký, že jo, pořád ještě se jako střelecky drží, taky už musí být otrávený, protože mu chybí dva, dva góly do kila, ten klub má rád, byli byl si to tam, takže bych řekl, že třeba on je jeden z těch, který není spokojený, i když, i když by samozřejmě ty góly jsou a tu, tu práci si odvádí. Takže doufám, že i ten Perňat třeba probere některý borce v té šatně, protože na ně není páka. Takže podzim špatný, nicméně, musíme zase respektovat, že Jak Výškov, Dukla, Táborsko tak, tak ti borci taky hrajou o to, aby se ukázali a my, my, jsme měli být někde jako třeba ztrátu dvou, tři bodů třeba za tím Biškovem, ale ne tak, takhle velkou, jo. takže nespokojenost, ale spíš mě vadí, že ta hra není prostě, není dobrá, no? Proto mě i mrzí, že třeba odchází o Ríša do stále, že byl vyhozený. I ten Pavel Šuster v minulosti, to jsou kluci, kteří tam jako prošli i tou mládeží, zkoušili tam dávat ty mladý kluky a teď jsem zvědavý na dalšího kamaráda Tomáše Polácha, aby ho to jako taky ne, nevindalo, v tom, že prostě je teďka takový to v úvozovkách bezvládí, že ti nepřijdou ti nějaký dobrý hráči a pojďme si jako přiznat, že se, že kdo chce jít do druhé ligy z těch ligových týmů, takže bys měl spolíhat nebo doplnit to právě mladejma. Já bych to udělal tak prostě, že bych to doplnil na rovinu třeba deseti mladejma klukama z Bčka, z Dorostu, ti, co prostě si o to říkají a pracoval na tom, aby se jako by bez problému zachránil. Vyhodil bych prostě ty kluky, který na, bohužel vyhodit nemůžeš, ale stejně platit můžeš, musí, musíš, takže bych to prostě nastavil tak, že bych to postavil na 6-7 odchovancích, řekl jasně fanouškům, hele, Letos to nepůjde, to je to nezbytečný, tak radši se budeme věnovat té mládeži, aby jsme nemuseli každý rok jednoho prodávat, stejně asi se jako ve finále, když by byl dobrý, prodá, ale vytvořit tam úplně jinou koncepci na základě toho, že prostě, když někoho vyhodí v Lize v létě, tak by se to třeba doplnilo, nebo ne nebo vyhodí ale prostě doplnit ho nějakou zkušenost a touhle cestou bych šel. No. Takže já se bojím, že prostě jedeme na duklu, máme doma táborsko. Že to prostě třeba nemusí sednout hmm. a zase budeme vole, osmí a, a, a ti, na, ti nám utečou. Že jo? Dukla, Táborsko ti utečou a nesnáším tady ty spekulace, oni nemají kde hrát, ty vole, to úplně nenávidím, protože to je vole, nesmysl vždycky každý bohuje za to, aby pak někde to třeba prodal. Dukla má kde hrát, příbram má kde hrát, jo, při, o se nemluví, to je taková tichá voda břehy mele, že nemají furt peníze a že tam je krácha, a že už to podle mě neexistuje ten klub a oni najednou jsou třetí, vole. Jo, to tak je, vole. Minulý rok málem porazili, já si to pamatuju jak dneska, vole. Oni porazili málem to Bohemku. A, a, Vyškov taky málem vyhrál nad, Zlínem. Uh, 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 nad Zlínem. Jo? Bohemka byla před minulý rok, ne? To ani to nebyla bylo... Bohemka. To ne, s hrála přímo. Bohemka hrála minulý evropský pohár, no. takže to před, před minulý Tak to před, minulý. před minulý. A tím málem, tím zlý, takže ona se to nezná na se a, Jarda, Jardu Starku bych prostě nepodceňoval a tam to vždycky nějak jako uplavě. Takže zpátky ke zbrojovce. Chybí mě zápal, chybí mě ta kvalita, poměr cena to ještě bych řekl, že furt ještě chodí fanoušci, my máme fakt průměr třeba okolo 4 000 lidí na fotbal, hmm. ale už jsou naštvaní. Už jsou naštvaní, cítím to, že kam vejdu, tak se se mnou ti fandové baví o fotbale. Já jsem za to i kritizovaný, že se někdy zastávám toho klubu, spíš ale já nepotřebuju furt se pít v tom negativnu, spíš hledám pořád to světlo v tom tunelu, ale teďka asi je takový nějaký bezvládí, kde čekáme, kdy přijde nový majitel, nebo že se ukáže jeho, jeho, nějaká cesta, nový lidi, nebo tohle. Myslím si, že zde napsotka je důkaz toho, že by ta sportovní stránka měla jít nahoru. Jo, tím já říkám, že Tomáš Požár nebyl, jako že byl špatný, ale třeba neměl takový pravomoce, jako teďka z Denalpsotka. Myslím si, že pracuje na tom, i když čaruje, jako by bohužel s, s, malýma nábojama, teď myslím peníze, aby to nějak jako logicky dobře posílil. Takže uvidíme, jako, jako, kdo, kdo, se ještě podaří a jak to bude vypadat. No, teďka se vlastně rozjela liga, když někdo bude nespokojený, tak ještě může vlastně naskočit k nám, jako ambiciozním týmům, ale bojím se, že Bíškov to zvládne, takže budou z prvního. A, ne, a, podle toho, jak vidím ty manšafty, které teďka hrajou o záchranu v Lize, tak si myslím, že na ně na rovinu nemáme. Ale může dojet na psychiku, jo, ono pak e, to ne, nemá cenu jako hodnotit, protože Zlín s Výškovem taky to mohlo být pro každého jasný. A já ten zápas vidím, jak dneska, vole, to mělo klidně skončit 2-0 nebo 3-1 pro, pro Výškov ve Zlíně, akorát Vyškov to pak nezvládl doma, Doma. To, to skončilo, myslím, 0-0 ten zápas, nebo 1-1, teď se nesu jistý, ve Zlíně. – To byl takový nulový zápas. Hmm, – tam, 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 tam přišlo tři a půl tisíce tisíkov, lidí, ty to, ty to jenom zabetonovali a, a, a Barbič to tenkrát ještě jako potenere, pot, ve Zlíně jako zvládl. No, takže je tam strašně moc negativna, který uh, mě vadí, ale my jsme vlastně 40 přes 40 let nic nevyhráli, takže my jsme takový masochisti zbrojováci, že chodíme a, a vlastně je nám po té první lize akorát smutno. No, to nám chybí. No. A mě to vlastně i trošku teď trápí směrem k tomu mladému, že bych byl rád, kdyby jsme se bavili o tom, že by mohl naskočit do Ačka, tak aby tam naskočil za s kvalitníma borcama, dobře jako charakterově. Jestli už je to první nebo druhá liga, OK, určitě by byla lepší první liga ale byl bych rád i nejenom teda k malýmu, ale k těm našim mladým, protože si pamatuju, já když jsem byl mladý i ty, že šel z někam vole do kvality. Jo, ti borci ti řekli, drž rypák vole na masáž, že teďka starý, mm. do bazénu jde starej, do výřivky jde stali. tady vem ty kůžely, drž hubu, to jsi musel prožít, tady to, tu správnou šikanu v úzovkách. No ale když byl na place, vole, tak oni ti to narazili, oni ti to odcentrovali, oni ti to dali, když se zrozběhl. Já se bojím, že tady, tady trošku teďka vázne ta kvalita, takže i pro ty mladí je to složitější, aby do toho naskočili. No. Survivor. Jdeme na Survivor, ten startuje. 27. února se jo, vrací no, no, jo, těším se na to, budu se na to dívat. Budeš, uh, jo. Těžko se to dá jako přenést, jaký to tam je. Lidi tomu se jako nechcou věřit. Není tam ani polopenze, není tam ani kartáček, není tam nic. Pořád řešíme, že holky si holí o nohy, to bylo to vždycky hotový. Uh, že to jako na druhou stranu není úplně poznat, jestli to máš voholený nebo ne, ale nechám ty lidi v tom. Prostě není tam nic. Není tam nic. Jako prostě ani to, záchod teda, jo? Záchod tam není. Je to strašná sranda o tom vyprávět, ale je to nechutný v tom, že vlastně přes den je ti to jedno, to jdeš do moře a potěšíš toho delfína, jo, ale, ale v noci, ale v noci, Katastrofa. Hledáš jako... A musíš valit, jo, protože to je vlastně ty kokos vodou a ty vlastně pracuješ s tím tělem a to jsou, to jsou, fakt jako... To jsou vteřiny, abys to stihl. A teď ty se musíš vydat z toho přístřežku někam. Do tmy. Do tmy, když nesvítí měsíc, tak je tam jako brutální tma. to je vlastně jediný světlo. Jo. měsíc je světlo. Hmm. Samozřejmě, když k mořu, to už máš jako tu cestičku v hlavě, a trošku vidět, je? vidět jako odraz nějaký, jako že tam to jako světlo někde, tam nevím, jak bych to popsal, ať už jsou to hvězdy nebo ten měsíc, ale jako podvědomě slyšíš, kde to moře já víš, kde je, takže tam někde jdeš, no a, dobrý, že se nemusíš dívat, jestli, tam někdo jde, Nikko tam nikdo není, ale že bys potkal Pepu a měl stejné problém, No a vlastně kokos vodou je jako strašně rychlý. Je to brutokáč, hmm. no. Hmm. Takže ty seš uh, najednou ty vrtulníky a ty už musíš jít, jak, jak si řekneš, že si myslíš, že to je jenom prcnutí. Tak takže tak <laughs> to tak, tak je to vole, Tak je to, <laughs> to, to zlína má... na podzim uh, kročabača žemlík, když jsme tam takhle čvachtali v tom, bo. No. <laughs> máš to přístřežku hned no. Rok, kroča, 90... bača, <laughs> <laughs> Rok 2001 no. Kroča, Bača, žemlík nakopni to dopředu. To byla legendární, vole útoč... no to nebyla útočná, oni hráli aj kluci vzadu, ale 80. minuta, vole, všichni tři na hrot, a byl jsem takhle, vole, já si to pamatuju jak dneska tady, a Blšanech to byl zase Hogen a tady ti bombardáci, ty je, vole, je. tam taky Libor to se byl jo, to se nakoplo, vole, do vzduchu, borci to prodloužili, Tlak, no ta zpátky k Survivorům, no, <laughs> takže. – se dostali od kokosů. – že na to rád vzpomínám, tady na tyhle zápasy, kdy to nebylo tolik fotbalový, ale bylo to jako o tomhle. – Ale počkej ještě, promiň, můj, podle mě z první startů v ČFL právě standardka, defenzivní, šel jsem do, na, na plác no. roh a Velkoborský, hmm. hlídej ho. – Jasně. Jasně. – není, není problém. <laughs> takže kravata, skončil jsem na zemi Velkoborský lavičkovala, a kurva, Já. proč ho nebráníš, no? no? – Pardon, omlouvám se. <laughs> No, to, nešlo, to nešlo to to ne, brání to nejde, to, to jsme vždycky litovali a když si ještě Sparta měla vlastně Wilfried i když on nebyl pečára a, a byl tam kvejko ale blbě se podstahovali ti borci to no, zná no. No, takže, na tréninku takže mazura na slovácku tak kucí brání dneska osobně na Spartu uh, Wilfried kvejko kdo by bránit No všichni všichni pomalé hlamudlili no v trenkách, se, se. Jo, takže aby to nebyli oni. No, takže samozřejmě záchod, není tam prostě nic, jedeš jedeš tam v noci, tam prostě bojuješ s, s ulehčením, pak se zase musíš, musíš umýt, jo, ty vole, no. Hele, je to jako totálně vystoupení z komfortní zóny, když, když se to sejde, že ti třeba není úplně na jedničku, je ti smutno, do toho třeba 8 hodin prší, tak fakt, že jo. Proto já vždycky říkám, jestli chce někdo druhý, třetí den dom, tak tak <těk> uh, si, to, si to jako. pochopí to ten, kdo to prožil. No. Takže těším se na to, budu se určitě dívat. Uh, myslím si, že jsme byli svým způsobem asi nějak zajímaví, uh, ať už někdo byl dobrý nebo ne. Já jako nemám problém přiznat, že jsem to vzdal. Jo, tak jak jsem nikdy žádný zápas neprodal, ani, ani jsem nikdy nic nevzal jako touhle cestou, tak tady bohužel jsem to v hlavě je prostě vzdal no, že jsem, ne, ne, ne že bych něco udělal schválně hmm. a prostě se ráno probudíš a řekneš ty vole já už to nevydržím hmm. tak, tak ty si měli pech ne ty jsi nevyhrál žádnou odměnu nic to, to všechno chodilo kolem tebe, no to pech, vy... jo. já si myslím že to nova dělala schválně a když, <laughs> jsi, a když jsi vyhrál tak si tam měl nějaký mozeček, no, mozeček no, nebo mozeček nebo jsme vyhráli místo že jsme třeba něco vyhráš tak to nebylo jídlo a bylo to třeba rybářský náčiní kde třeba nejsou ryby hmm. jo, tak, ale jo tak to byl je survivor tak to prostě je a, a, těším se na to, no. jsem zvědavý, teď jsou tam nějaký jména, který jsem zaregistroval, herečka, Sebastian, zpěvák, jo, tak určitě nejvíc bez problémů si myslím, že byste byli i vy, vy dva, jako proto, že z fotbalový prostředí, nebo sportovní prostředí strašně dá, psychicky umíš vycházet s blbcem, umíš vycházet i s lídrama, prostě ze vším. Jo, s tebou vycházím pohodě, blbče, <laughs> jo. Protože, dívej, samozřejmě od prvního dne tam je, ale to jsou ale lidi někdy, jakože strašně tomu vůbec neví, vůbec o čem mluví, hmm. ale hrozně by to chtěli šéfovat. Jo? Prostě jak vítí, vole. já, se a, můžu, a já říš, jenom to. selským rozumem jsem to vždycky nějak oglosoval, hele, nebylo by lepší, kdyby takhle, jo, nebo něco. A, a moje role tam byla jako trošku i doktor, protože z té kabiny natažený svaly nebo něco, ale holkám mě bylo líto pupinky poští, hmm. poštípanej sež od takových jakýsi Hmm. blech, úplně všude, takže holky si tam vytrpějí svoje, do toho samozřejmě svoje dny hmm. a tak dále. Není tam ta hygiena, jo? Nemáš, nemáš e, přísun těch věcí, které oni potřebují k tomu. Takže je to, je to vlastně e, zase reality show, která jako díky fotbalu pro mě těch 40 dní skoro uh, jsem jako byl, dobře, jako byl, byl, v pohodě. A tím, že si zvyklý kopat i ty penalty nebo hrát ty důležité zápasy, tak bylo to třeba 4-4 a oni řekli, ať tam jde švanci. No, a mě se to třeba podařilo. A to vyžíval, ale je, úplně jsem to rán, protože jsem viděl, že on je úplně v prdelí, nervozita. <laughs> to už poznáš, jak funí, ne? <laughs> jo, to jsou takový ti, co byli sice první v lese běhali, vole, když jsme běhali 12 km a pak v tunelu vole, při zápase. Vole. <laughs> No, jsi tady? Co? Víš, jako takový <laughs> ti No já jsem byl takový ten, co jsem si povídal s hasičama, vole, s pořadatelem, jak se máš, protože jsem všechny znal, vole, z té lavičky taky. Takže, takže, v tom Survivoru se ti to, tohle strašně jako hodilo a byla to strašná zkušenost. A hlavně musím říct, že někdo říká peníze, sláva, jako že ti to pomáhá. Ale to je nezapomenutelný zážitek v tom, že opravdu seš hozený tam, kde jsi, vole, v buši, Vlastně nevíš, co tam je. Oni, ani neřekli, oni nám vlastně neřekli, jestli může přijít ty vole slon typo, nebo, nebo had. Hmm. Jo. Oni, nám, oni nám řekli, ano, nejvíc problém je černá vdova, což, což je jako svině a pavouk, který tě fakt jako může uspat. A vlastně to bylo celý, co nám k tomu řekli. My jsme tam těch pavouků, Joha, ne Johany jsou u nás, ty, ty tarantule byly veliký, bylo neprvý nějaký chlupatý ty svině skáčou. Pak tam byly jakový mini hadi, takový menší asi neškodný tisíc ještěrek a různý takový ty potkaní člověče nebo myší jo, nebo jo, co to bylo. Jo. Protože ty jsi udělal jako v noci takový kebab a cítil, že to po tobě tak já jsem to vždycky hodil na někoho, na někoho na pepu <laughs> a ozval se jaj. <laughs> <laughs> za, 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 tak to tak bylo, tak jsme tam prostě žili a, a ten déšť no, jako prostě tam je 10 stupňů v, v noci a to bylo fakt jako nepříjemné. Mm. Šel jako, bys to toho ne, znovu? Ne, ne, nešel bych znovu, nešel, nešel bych znova, protože um, je to fakt nepříjemný. Jo? Takže to není jako na, na, něco, co by se stěšil. Zašel jsem to, takže můžu to teď jako rád glosovat a povídat si o různých těch věcech. Těším se na to, jak to bude. Ale kdo to, kdo to jako ne, nezažil, protože plno lidí si myslí, já když jsem vlastně mám krásnou historku, když jsem tam jel, tak jsem šel s kámošama na pivo. A oni mi říkají, ty vole, ty jdeš do toho Survivoru. A to bylo třeba dva dny předtím. A říkám, musím si na pivo, protože ten na dlouhou dobu. Oni, ty vole, to je super, vole, podívej se, jaký tam máš herečky, ty vole. A ten Survivor, to je jenom polopenze a tam se prcá. I to je krásný, ty vole. A já, jo, ty vole, to je super. To já jsem myslel, vole, že, že to jako je... To v, asi nebylo dobrý do rádí, ne, oni, ne, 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 to je, vole, levá, tam máš pizzu, vole, tam máš co chceš. A ja, já úplně, ty vole, super, vole. Tě tak, jako uklidnili, jo, že jo, tak mít v vole, Jsem se těšil, jak s a půl zase, vole, na pivo, vole, protože jako fakt nepříjemný, ty vole, fakt. Jako, No předtím, když tam jako měl teda jet, zvolil si taktiku co nejvíce nafutrovat, abych měl zásoby, a nebo se snažil naopak. Ne. Takže se sfutroval. Takže nejdřív taktika zněla, ty vole, měl bys si aspoň zaběhat. Jasně, počkám si v prosincu začnu. Prosinec, Prdeli, silvestr, jo, nějaký vánoční večírky. Počkám, tak jedeme Kdy 12. ledna, úplně, tak zkusím ten první týden. Zase nic. Vole. Takže ještě jsem se našutroval. Uh, pamatuju si vlastně poslední den, uh, než nás tam poslali, což jsme byli takým jakoby pseudo hotelu, tak jsem tam poslal vole, ještě jsem čtyři bagety. Prostě já jsem tam jako pracoval. <laughs> a to bylo víc, já jsem jako záběr z vrtulníku, čo, tady mám takový vole, jo, teď ta teď jsem běžel vole, v tom Maradonu, ten byl tak, tak, vole, ten už byl na hraně, to bylo XL a bylo to na hraně. Takže jsem zvolil tuhle taktiku a byla nejlepší. Jako jo? Fakt to je nejlepší taktika. Vlastně prvních 14 dní jsem byl úplně jakoby v pohodě, že to tělo, a fakt to krásně tam poznáš, že tam třeba nesmrdití z pusy, že nemá z čeho, že pořád tam někdo řešil kartáček, jasně máš ten povlak, jasně, to je nepříjemný, tak se nějak vypláchneš tou slanou vodou a to moře je, je svým způsobem lékárna a rehabilitace a vždycky říkám, bolí mě tady jdu na rehabilitaci, protože jsem se tam udělal sval. No ale vlastně to našutrování pak jenom cítíš, jak ti to krásně ubývá a pak poslední den, vlastně ten 38. den, tak jsem se viděl vlastně pak v televizi, že to ti to ani tak jako nepřijde. Tak to bylo úplně krásně znát, jak jsem jako vyhubnutý a 20 kilo jsem vlastně za těch skoro 40 dní zhodil. A paradox je, že tě hodili, potom jak jsem vypadl, na nejluxusnější hotel vlastně no, na tom ostrově, na té, hmm. té Baja kde se to, se to jako natáčí, je Punta Pána, Punta nebo jak se to jmenuje, Punta, Punta Kána. Je letiště, ty přejedeš hodinu a jsi na tom Bajahíbe, tam jsou krásní ty hotely a jeden je tam jako úplně stropový, kde vlastně bodrána, svačinky, jo, prostě dobroty. Já jsem bohužel, ano, Survivor až do konce, 22.30 jsem přijel na hotel a zrovna konec večeře, jo, takže a další začínala o půlnoci, a ty už jsi tak blízko, že si říkáš, to je jak base, když má před sebou vole, nějakou kost, tak jsem na to sral, no a Já jsem zaběhl do té jídelny, teda kuchyně, tam na mě koukali, vole, 16 borců s čepicama a já z těch talířů, vole, jsem to tam normálně jako prase, vole. Což krábnul, vlastně. jo, ale paradoxně jsem ten talířek ani nesnědl. Ale to úplně nebole, tě, jo. V, prdeli, mm, mm. v prdeli, chutě žádný, mm. vlastně nevíš, na co máš chuť a ráno jsem to zažíval na snídaní, jenom podotýkám, že ta snídaně měla snad 50 metrů, jako co se týče routu, všechno, s tím blázinec. A ani jsem neměl chuť na pivo, na cigáru, neměl jsem vlastně na nic chuť. Jo? Takže první, co jsem možná hrál, byl po něčem jako banán. To je další věc, že na tom ostrově vlastně nic nerostlo, jenom ten kokos. Že jsme si mysleli, že tam bude hmm. třeba boj trošku o pomeranče, hmm, hmm. o banány nic. Takže a ty rostlinky to neznáš, takže do toho nechceš jít. A jo, jako dívej, je to prostě skvělý zážitek a pro sportovce je to snažší. Hm. To říkám na rovinu, že kdyby se tam jako šli a je úplně jenom, jaký jste kondici, protože hm. tam zase jako úplně to není o těch jako, fyzických jo, jako jo, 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 je. To Je to spíš o krátkých tratích a logické myšlení, mm -hmm, kam co hodit. A my jsme z té kabiny vycvičení něco jako nějaké nějaký, nějaký házení nebo hokejku do, mm -hmm, do, do koše, prostě pičovinky dělat takový jako směrem k tomu, že že o něco hraješ. Jo? A tam to vlastně, že to vyrábí turecká produkce, perfektně promakaný. Jo, ty vlastně u všeho musíš myslet, u všeho jako částečný sport a šikovnost, takže a do toho ty samozřejmě ty vztahy, protože hodně je tam prostor na to, že tam je volno a ty nemáš co dělat. Hmm. Takže celý den tam takhle sedíš a čekáš, až přijede loď, nebo někdo přijde a řekne, jedeme na souboj, jo a to... to, to to, to máš radost a těšíš se. Mm. A to, to, to co už na některých viděl, vole, že, že vole, se jim třepou tenisky v ruce, že už byli jako nervózní, jo, že vlastně to nebyl ten vrchol. A já, vole, úplně už první v lodí, vole, nachystaný, natěšený, vole, 46. 6.40. Tím je to vlastně, ty vole, jako strašně tam bavilo. Jo. Ale pak přijde ten večer, zaleze to slunko a teď si říkáš, ty vole, co deprese. Co doma, vole, co, co naši, vole. Jo, to, mm. to, to, jasně, oni ti řeknou, že by ti dali vědět, kdyby se mm. něco mm. stalo, ale to je vole, kdyby ti dali vědět. No tak prostě nem nic se nestalo, takže 40 dní, jo, ty vlastně tě, tě vyhodil z hotelu, teda na hotel, a ty stejně nemáš mobil. Takže já jsem tam ještě 4 dny na tom hotelu vole byl. Jo. První, co si řekneš, jasně, můžeš si od někoho půjčit telefon, hmm. ale já jsem vole, byl zarestlej, jasně, dostal jsem nějaký v oblečení, jak jsem se nějak jako trošku dal dokupy, ale stejně ty to je trapný, vole, protože jsem, z... Hele, normálně se mě někdo ptá, Jdeš po městě, seš rád, že tě někdo pozná. Ano, ani ne, protože chceš mít svoje. Tam, tam jdeš, vole, takhle s rypákem po ulici, vole, a modlíš se, ať tam je nějaký Čech. V Chorvatsku je to normální, tam se fotíš furt lidma, nebo prostě něho znají ty z, z, z pořadů nebo tohle. Tam jsem čtyři dny nikoho nepotkal, ty vole. chápeš to. A modlíš se, a, ať je někdo na tom hotelu. Ahoj. Protože aspoň vysvětlíš, vole, Jo, děj, nemusí tě znát, ale jo, protože já neumím, a, a, já používám ten překladač hodně, ten Google, to je perfektní věc, i na, na lídelní lístek a takhle. No ale tam, jak nemáš ten telefon, tak jsem nikoho nepotkal, že bys jako odrbal tu novu s tím, že, že ty jsi to měl jako zakázaný. Oni ti jak, při odletu na dali telefon. No a nebyl tam nikdo, ani Slováci, nikdo, s kým bych se jako domluvil, do města z nemohl jít, musel být v tom rezortu, tak si jenom nakukoval na ulici. Když někdo občas šel, tak, si, tak, tak že jsem tam jako poslouchal, jestli tam není čeština, nic. no a takže jsem se tam čtyři dny tak ještě protrápil, tyvo. A vlastně jsem myslel na ně, že nic nejijou, že jsem ještě měl takovou tu sociální hru směrem k ním, že tam prostě nejou, a, a já jsem si dal dva, dva trůhelníky píce a byl jsem přežraný, jo. takže. Takže ještě jsem trpěl vlastně i, i, na tom hotelu, tady po téhle stránce, protože jsem neměl komu jak zavolat. Kdysi bývali počítače na recepcích před deseti rokama, to už tam taky není, to jsem taky zjistil, že už to dá jako... Víš, jako že jsi třeba zaplatil 10 euro a, a nějakou formou hmm. uh, sta tam mohl třeba hodinu být a poslat si nějaký e mail, že by se, vole neví, aspoň bys napsal. Hmm. Já jsem prostě čtyři hmm. dny ještě byl v prdeli. Hmm. A že jsem se trápil na luxusním hotelu. No. Hmm. Mě tam, jak, jako vlastně, co jsem tam dělal a, že jsem si nešel zaplavat. říkám, bole, vy jste, bole, jste, jste, už vole normální. Já jsem bydlel metr od moře vole. Jsem plaval vole denně 40 dní a jsem Karibik nenáviděl. Vole. A nejen ne plaval v tom moři. No, vykakat a všechno. Večer pak, byli v Tak už plavat nechceš, večer jsme viděli ploutve, takže jsme úplně jako nepouštěli se do nějakého plavání, jo? Mm -hmm. jako daleko. Mm -hmm. jo? Ale nevíme, malinký, nevíme, no. No, mm -hmm. nevíš, ale mm -hmm. ploutve byly vidět, to, mm -hmm. to tam jako dokonce v nějakém dílu se to, tomu kameramanovi jenom mu podařilo zabrat, že, že tam ploutev byla vidět. Ale suma sumárum, nešel bych do toho znova, ale jo. každému to doporučuju, protože vypadneš úplně z jiné zóny i směrem uh, jako k kýlu. Já to rád komentuju tím způsobem, že byly doby, kdy jsem večer přišel do, do ledničky a říkám manželce, ty vole, tady nic není, tady je jenom ta výsočina vole s tím apetitem. Dneska to jsou švédský stoly pro mě. Mm. Jo, takže asi Váží tak, si toho. Jako. No. Takhle jasně si toho no, vážíš. No. Poslední věc, 8. 9. března, taky takhle. Like live. Ano. Na co se mají lidi těšit? Já si myslím, že bych byl rád a to apeluju jako vždycky při každé schůzce, aby zůstala tyky taká, jaká je. Aby to byl pořád ten produkt, který tady na téhle televizi nebo v téhle televizi vznikl. Ale ano, bude to trošku jiný v tom, že tam bude větší jako trošičku show, což jde dělat. Že to nemusí být úplně celý, jenom konkrétně dané líze, co se událo. Ale myslím si, že jinak ten, ten, ta cesta bude bude, jako by měla by být stejná. Věříme, že připravíme oba dva dny dobrou show na to, aby, aby zase to tyky taka, což si myslím, že, že, je jedna z věcí, která, která, je součástí O2 TV Sport, aby to prostě jelo a můžou se těšit samozřejmě na nějaký VIP hosty, ale já pořád říkám, že nebo myslím si to, že ty lidi jdou hlavně na to, že jsme svým způsobem někdy býváme svobodní v těch názorech, v to, jako přímo v té tyky taka. Jo, samozřejmě dostáváme za to bídu, někdy ten website není, někdy to, ale pořád je to takový, že se do těch... A jsou i studia vaše takový, že prostě to chceš rozebrat, že to prostě do toho rýpneš, řekneš si, jestli to náhodou a proč rozhodčí a tak dále, že by to pořád mělo zůstat ta cesta, jaký si myslím, že Otučko si nastavilo a tyky jaký, jak, jak je lidi znají z, toho, z těch pondělků, tak tak by to mělo zůstat, ale bude to asi pravděpodobně, by se to mělo podařit, že by to měla být větší show, že jo, čeká nás i Kuba Prachář, budou tam legendy naše, Baroš Šmicer, Šmicer Horvát, uh, určitě si myslím, že si přijdou na své všichni a v tuto chvíli to můžu říct, že plánujeme vlastně 26. dubna i Ostravu a chtěli bychom v tom jako pokračovat. To znamená, že navštěvovat ty různé města v menších halách a vlastně jim to takhle představovat, protože plno lidí pořád dneska neví, co je Tiki-Taka. A nebo co je vlastně, nebo jak se to, jak, co to je za, za vlastně za, to za formát za, za, za toho pořadu. No. Takže, takže věřím, že to bude show, že to bude dobrý, že se vlastně týden předtím hraje derby, že se něco stane, jo, co budeme moc rozebírat. A že i ty hosti, hosti kteří tam jsou, nebo hosté, kteří jsou pozvaní, takže to nebude jenom tráva, zelená a kulatý, Proto si vždycky přeju. nejhorší je vlastně, když je ten host alibi. Trošku jako jede, aby se nahoru neublížil. Pro mě desetkrát lepší je Ondra Vetchý, Pavel Nečas, kteří to rozjedou možná až moc, tahají do toho politiku a nevím něco všechno. Tak, tak, ale to je pro mě vždycky jako lepší, že, že slyšíš názor tady těch mimo fotbalových jakoby lidí nebo mimo fotbal. Takže doufám, že i tyhle hosti, kteří tam budou, tak si k tomu řeknou svoje a, a nemusí to třeba úplně sledovat, ale můžou mít na nějaký situace, které se třeba o víkendu stanou, tak, tak nějaký názor. No, jsme, jsme, samozřejmě za to pokorní, rádi, baví nás to všechny, takže jsou za to rád, že u toho můžu být vlastně že jsem do toho před třema rokama naskočil, nebo před čtyřma. A... a teď to táhneš. To, to, už je možná i víc, ne? Možná už Tedy... je to možná pět, myslíš, já nevím. jakože seš jako stálejší čtyři čtyř, Jo, čtyř tak doky. čím dál tím víc, je to tak, že určitě sereš ty lidi, tak to je, když to znáte to všichni, já ne, děláme, třeba. děláme v televizi. <laughs> no, sereš, no. Já vím, já vím. <laughs> ne, ale to si nechceš vlastně připouštět, protože pořád to spíš chci dělat pro ty, kteří ti píšou, jo, to jste řekli dobře. Jo, no, jako já, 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 pořád to beru, že, že všichni tři vlastně děláme pro jednu televizi, děláme ten fotbal jakoby v jedné televizi a pořád jsme všichni jako na jednom, na jednom, v jednom rybníku, který se jmenuje o TV Sport a, a, a jsem rád, že prostě jenom můžu být u toho a je mi jasný, že jdeme z kůží na trh, protože a já úplně, že jo, jaká jsou neřízená střela, dneska máš vole válku, máš já nevím, politiku, máš vole ukrajink, ukrajinskou záležitost tady, že jo, přistěhovalce, máš vole rasistický věci, já se od jak ne, nemám problém, říct, že jsem prostě vyrůstal mezi Brazilcama, jsou to moji kamoši a nechcou, abych jim říkal Romové, takže v tomhle jsou neřízená zcela, musím na to dávat pozor, protože samozřejmě hnedka se ti někdo vozve a z těch, těch zastánců nejrůznější, a přitom to nemyslíš jako vůbec zle, kdo mě zná, tak ví, že jsou normálně spíš jako, mám rád takový ten pořádek v té republice a jako tyky taká life je něco speciálního, akorát, že to je prostě pro ty lidi v té hale, jo? že prostě a věříme, že jsme oslovili třeba hlavně ty, kteří to vůbec neznají. Jo? Že, že, že... A proto jedeme i do té Ostravy, kde vlastně na druhé straně republiku oslovíš tady ty Havířov, Frídek, Místech, ani ne ty Baníkovce, když to řeknu blbě, ale ty menší města si myslím, že nám to ocení a přivezeš jim tam tady tyhle frajery, ty, co něco opravdu dokázali. Jo? Tak jako sedět vedle židli s Barošem, který byl nejlepší střelec místnosti Evropy, no tak a Šmícer vítěz, nebo vlastně vítěz uh, Ligy mistrů, no tak teďka ten Jager, jak to prožívá, tak to jsou všechno borci, kteří proslavili ten sport. Já jsem proslavil akorát kondomy a chlebičky. <laughs> Krásná tečka <já> asi. <laughs> ještě, mě zajímají poslední věc, teda ty tvoje pocity, když jste vlastně měli spouštět uh, prodej na tady tu live show, vy jste zatím, my že měli jenom jako jedno datum. Mm -hmm. uh, co si očekával? Jako? Čekal jsi, že to tak. bude takhle a že vlastně při, ještě přiděláte jedno, jeden termín, tak. anebo tam byly lehké obavy, protože to je, jako, je to velký krok, že ten formát je jako hmm. jiný. Tři tři se a říká... tisíce je hale, jo? Jo, jo, tři a půl, půl tisíce stavu. lidí. Hmm. Co jsi čekal? No, tak to se baví s tím, co vlastně byl nejvíc, měl ty růžový brýle, ale asi jsou v tom životě tak nastaveny i směrem třeba lůžánky a tak dále. Já jsem vlastně jediný v tom kruhu říkal, ať uděláme hned o tu arenu. Jo, já takhle, ty jsi měl buklej i ten druhý chtěl, termín. Já jsem chtěl o Ne, jo, ne druhý, aho. já jsem chtěl rovnou o Arenu. Jo. Je to ale A od, vlastně je jedno kdo, ale ta cesta je správná, já si myslím, že ne to, ale zase správná. No tak vidíme, že jsme prodali sedm je, za jeden den se vyprodala jedna hala, do týdne nebo do pěti dnů vlastně byla druhá, takže ten pop, ta poptávka potom je, máš strašnou výhodu to, že to můžeš říkat jako v televizi, že to outu je tím naším partnerem pořád a je to vlastně pořád tenhle produkt, že vlastně si to promujeme my sami jako televize i jako my s Petrem Svěceným a s těma hostama, takže ty to můžeš oznámit jako opravdu mediálně, jo, nejenom sociální sítě. No a vlastně já jsem ty obavy neměl, ale jasně nám bylo řečeno, když jdeme s něčím novým na trh, tak jako zpěváci, nebo nějaká show, tak běžte nejdřív do toho Miminka, nebo mm -hmm. co to je. Mm – -hmm. Forum Karlin, něco to menšího prostě, a potom a se a pak, propracovat do Autuareny. Pak, – Pak ta Autuarena, ano. Takže ani neříkám, že to je cíl, ta autora vůbec ne. Možná i to můžu říct, že aby si lidi nemysleli, že to je o penězích. Není to úplně ani o tom, že bychom něco vydělali jako velkýho, to určitě ne. Něco za to každý samozřejmě má, je tam nějaká provize, ale Určitě to není tak, že by tam padaly nějaký tisíce nebo miliony, už vůbec ne. Takže, takže spíš jsme rádi, že to je a že vlastně je to pro všechny, kteří tam kdy byli jako hosté, kameramany, ale hosty, Peťa Svěcený, asi a samozřejmě už dneska i já, včetně režisérů, zvukařů, je to jako zase nějaká, jako děkuju ale za to, že teda ty lidi o to stojí a že to je něco, co, co teďka třeba ještě může začít být jako formou nějakých hal. Takže No držíme palce, držíme palce, jo. protože dva termíny to zkazit, Teď to nesmíme zkazit. No a teďka samozřejmě uh, jeden den řekneš nějaký vtipy a druhý den musíš to třeba to já už se zase, zase nebojím, protože jak dělám to já, jsou já tu show, tak v úterý jsou třeba v Havířově a ve středu jsou ve Frýtku místku. A musí a oh, je to dnes. stejný. Aha. A Mirá mi to říká, ale to je normální, my taky zpíváme stejný písničky. Já říkám, jo, vole, ale tak to je zase trošku jako, že je trošku že si to, to jen jen obrnéš, možná, no. do pivo. Jo. Tady, tady prostě já si říkám, jo, jsou v šatně, 10 minut do představení a ty já přece nemůžu zažít, úplně, začít úplně stejně. A ten Borec se to se mnou říká, a jak to chceš začít? Jako, ty to jsou úplně jiný lidi a má pravdu. Prostě, ty já, mm. Jenom si musíš zvyknout na to, že, to je, že tam je někdo jiný. Jo, třeba si někdo koupil dva Jo, to, to, jaký, to tak, je jaký Jeho no? chyba. Tak to, musíš jít dvakrát. No. Ale logicky e, počítáme s tím, že prostě těch tři a půl a tři a půl jsou jiní lidi a že, že na to budou e, jakoby prostě jiní lidi. Takže díky za, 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 to, že jsme to tady mohli zmínit a věřím, že, že třeba e, jako je to něco, co takhle, na, nás to všechny baví, a vlastně to nejlepší, co se ti může jako stávat, to, že děláš něco, na co se můžeš těšit a a bude sranda, no. A jenom to nepokazit, no. musíš, musíš, prostě být, být zábavný a zároveň já, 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 bych nechtěl, aby to bylo jenom jako zábavný pořad, ale aby jsme opravdu třeba to derby, ostatní zápasy probrali nároďák, že jo, nároďák bude velký téma, teď. všichni nevíme, co, první co, nominace, co, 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 od toho máme čekat a, a my jsme národ vole trenéru, všichni jsou chytří, všichni by to dělali jinak, každý by vole, povolával někoho jiného. Dneska třeba velký téma chory. Říkám, chory musí jet. Chory musí jet, to je atyp útočníka, který musí jet, vole to? No, myslím. bude v mixu určitě, no. no určitě bude Kuchta. v Záleží, ale mm. ještě daleko, jako to si. No, tak, hele, číslo jedna víme, ten je jasný. A pak je to mezi Kuchtou, že jo, Chytilem, máš Vesláví, chorym, dva kluky. Čvančarou. No, Čvančara vlastně. No, takže teď jsme jako jenom, jaký ty témata tam budou určitě padat, jo, Takže téma to určitě bude i Národák a uvidíme, no, tak už nás to čeká pomale, já nevím, za, za tři týdny. Takže a bude tam i ta hudební složka, takže měla by to být i, i svým způsobem živou, no. Ok. No super. Ale díky moc za tvůj čas, jo, doufám, pucí. že na cestě z Prahy nepotkáš i traktoristy, kteří pojedou domů. Ne, já ještě přejiždím někam do Plzně, takže tam mám hotel a něco tam dopoledne, mám nějakou práci, takže já jsem rád, že jsem mohl být tady mezi vama, známe se dlouho už, takže ovoce si vem. díky za pozvání, jo, to je proto, na ovoce lidmi, na to, co já seru, možná tu šeltovku zase mi líbí, ale tu mi asi nedáte, protože máte jednu. Jo, jo, to je a to tam byla jo. soutěž, no, tam byla soutěž. Můžeš se zúčastnit soutěže, teď pak a řekneme Uh, z jakého klubu přestoupil na teda Do jakého klubu přestoupil na Bikejta s Red Bull? Lipsko? Z Libska, já měl dneska uh, dres výš, tady Lipská, uh, protože se teďka hraje Liga Mistrů, takže jsme to takhle provázali. Navíc Red Bull je taky partnerem tady, jak hmm. si mohl všimnout, takže máme soutěž právě uh, tady tuhle tu, protože já mám ten uh, dres právě Kejci hmm. na sobě. Takže tak. není to nic složitého, my ti ještě dáme potom nějaký indicie. Abys mohl zase ne, ne já jsem si dělal srandu, kluci, nechte si tu šatovku. Ne, víme, že by já si ani, chtěl. Já nic fakt nechci, mě, to, mě tahle společnost baví, já se rád o těchto fotbalech nebo o těchto tématech bavím a, a ještě jednou děkuji za pozvání. A co vám daří s podcastem. Tak jo. Máte se domanost? Něco Ame. tam je, no. Jo. Kupore, něco ne, ne, neděláte to jenom pro rodiče. <laughs> <laughs> Možná jo, a to by na to koukali hodněkrát po sobě. Teda. To jo, no. Ne, díky moc taky i vám, samozřejmě za sledování, za poslech. Před vámi je ještě preview. Budeme rádi, když se ho taky naladíte ve středu na platformě o Sport a potom ve čtvrtek na našich platformách audio a i samozřejmě na YouTube. A vidíme se spolu zase příští týden. Ahoj. Dějte se ahoj. Čau.